Dámy a páni, je mi jasné, že možno ste viacerí čakali, že sa my teraz pozrieme práve na finále, keď sa bude odohrávať zápas práve medzi Dynamo Eklot a tímom Enterprise Esports, ale to sú jednoducho dva týmy, ktoré už sú kvalifikované, ktoré už sú v Lorgar Cupe a sú pripravení, hej, reprezentovať Čechov a Slovákov, ale teraz nás zaujíma, kto bude tým tretím týmom, pretože ako jediná, ako keby uzavretá kvalifikácia, ako jediné národy sme mali možnosť, že od nás sa môžu dostať tri týmy vlastne do Lorgar Cupu. A o tom tretom sa rozhodneme v zápase Sinners Academy a Team Brut. Je to tak na výber, máme právě tady z těch dvou týmů. Sinners Academy, já osobně jsem delší dobu neviděl, Team Brut jsme měli na obrazovkách právě před malým momentem, ale co se týče toho standingu třeba i v rámci SA ligy, tak tyhle týmy by na to měly být velmi podobně a tak se dost možná v závěru tohle utkání dočkáme velmi, velmi zajímavé BO3. Nicméně hodně nám taky poodhalí to veto, které samozřejmě může nějakým způsobem napovědět, kde by ty týmy asi tak měly být silné. Tak si teda poďme pozrieť veto, ako vyzerá, a to je teda následné. Tie mapy budú podobné, ako sme mohli vidieť aj v predchádzajúcom zápase. Brut si volili práve mapu Vertigo, následne Sinners Academy mapu Inferno, ktorú sme už tiež mohli dneska vidieť. A keby bolo nutné, a keby sa naozaj nevideli tieto dva týmy dohodnúť pomedzi týchto dvoch mapách, tak potom následne je tam pripravený Overpass ako Decider. Myslím si, že s těmahle mapama asi by všechny týmy měly mít určitou zkušenost, jak Vertigo od týmu Brut, tak Inferno třeba od týmu Sinners, takže tady bych klidně i čekal to potvrzení piku, jako jsme viděli právě v té naší první BL3. Co se týče SA, tak tam právě oba týmy si zahrály opravdu hojně tyhle ty mapy, které tady máme momentálně na našich obrazovkách. Overpass bude velký otazník, protože podobně jako Anubis, tak tam je velmi silná jedna strana, tam to tedy není Tčko, ale naopak CTčko. Takže pokud se dostaneme tam, tak bychom vlastně mohli vidět zápas ve stejné režii jako ten minulý. Určitě ano, je na to určitá predispozícia, hlavně to, že se oba týmy dostali ještě takto daleko, oba týmy už si odohrali v podstatě možnost hrát v tom grand finále a oba týmy to prostě nezvládli úplně na výbornou. Ale co můžeme podotknout a můžeme vzpomenout, tak je to, že Enterprise vyhrali na Sinners Academy právě v poměre 2-0. Tím pádem Sinners Academy neodohrali prakticky ani jednu mapu a co jsem pozeral vlastně výsledky, tak to myslím, že skončilo nějakých 16-10 a 16-9. Tím pádem to nebylo možná až to close, ako by niekto predpokladal. Na druhej strane sledovali sme zápas Dynamo Eklot versus Team Brut a to bolo viac než podľa mňa napínavé. No tady máme tady ještě menší opravu z produkce, že finálním deciderem nebude Overpass, ale bude to mapa Nuke, tím pádem vlastně se můžeme dostat k tomu, že se trvává ten statement, který jsme tady řekli a že tam ta CTčková strana je stále velmi silná, takže v podstatě nic moc se nemění, na Overpass se nepodíváme, deciderem bude mapa Nuke. No a mimo jiné, tady máme tady zase souboj, jako v tom minulém zápase, týmu, který byl invitenutý a týmu, který se sem probojovala vlastně z vlastní vůle. A já nevím, komu to přeju víc, protože Sinners Academy, to je asi jedna z těch nejsilnějších akademik v rámci té CZSK scény a velmi by si zasloužila se podívat dál, podívat se do světa a nasbírat ty zkušenosti. Zároveň Team Brut si prošli tak strašně velkou spoustu zápasů, že i oni by se rádi podívali do toho zahraničí a i jim bych přál se nějakým způsobem minimálně nakouknout do té globální části. Určitě, oba týmy si to zaslouží a ještě bych po mně vzpomenula, že vlastně Nuke mapa, kterou už hrali dneska Sinners Academy a bylo to konkrétně proti týmu Unity, kdy vyhrali právě 16-10, čiže jak bychom se dostali na Decider, dost možno právě Sinners Academy určitě má už ponuknout, to se nemusíme vůbec ani bát. Na druhé straně, co tu vědět ponuknout Brut po případě na Decider, to už je věc druhá. Ale my už máme připravený meč a Sinners Academy versus Team Brut a boj o třetí místo a boj o to, kdo bude třetím týmem, kdo bude reprezentovat Česko a Slovensko, právě začíná. Tak pojďme do toho, závěrečná část našeho utkání, závěrečná BO3 dnešního dne, zas a znovu mapa Inferno, zas a znovu Team Brut, tentokrát ale s jiným oponentem a to ve formě Sinners Academy, kteří budou začínat za CTčkovou stranu. Pistolky už se nám rozjíždí, tak pojďme do nich. No už máme toto začaté a Sinners Academy a Team Brut teraz budú hlavne sa musieť poslažiť na bečkovom side, kde už vkladajú prvotné killy. Najprv je to Dries, ktorý fraguje a Outtex by ma tiež príležitosť sa prijaviť, ale medzi tým Tico a Priok. Taktiež ale teraz padajú ďalšie fragy, Fabulous, Paolo zas a znova, posledný Mikey živý zo strany Sinners Academy, môže ešte ukázať svoju silu s dualkami, nachádza prvý kill, nachádza čoskoro zrejme ten druhý, ale musí sa naozaj veľký pozor, tých životov nie je veľa, no ale Paolo ho bude atakovať na close a to bude úspešný atak, ktorý teraz vychádza a tým pádom Team Brut získavou prvé kolo.
Jednička potvrzená, jednička uzamknutá ve prospěch teroristické strany, která teď tady získává hlavně zase ty peníze pro sebe. Může nakupovat podstatně lépe, Sinners Academy na tom nejsou úplně dobře, ale do toho forsu půjdou, přece jenom proč ne. Těch SMGček je tam docela dost, doplněno scoutkou, doplněno dokonce upgradeovanou pistolkou. A tak zase šance pro oba celky si to tady urvat pro sebe. Přece jenom tohle není nákup, který by bylo radno podceňovat, a tí Brut jsou si toho vědomi. Oni sami několikrát doplatili na forsovací dynamo, takže tady je potřeba si dát pozor, je potřeba k tomu přistupovat disciplinovaně a nenaběhnout prostě do těch upgradeovaných hraní. Tyko, teraz striehne nová prismouku a táto pozícia mu v minulom zápase dokázala priniesť množstvo úspechu. Teraz toľko toho úspechu nenájde v tomto kole, Tyko ale postupne dopredu. Nebojí sa toho preniknúť a ďalej cez bočnú, tu by mohol nájsť dosť možno double kill, má informácie, s ktorými vie pracovať. Tyko, nachádza prvý kill, výborná práca práve pre ňho. Výborná otváračka, ktorá prišla Fabulous, pripája ďalší kill svojim spoluhráčom. Tým pádom si budú môcť práve tým Brut mierne vydýchnuť. Nachádzajú sa už teraz v 5v3, ktorá je pre nich zjavnou výhodou. Ale na Ačkom sa to stále nebudú mať úplne jednoduché. Stále sa tam nachádza práve Mikey, ktorý môže brániť týmu Brut k tomu, aby si vôbec splentli bombu, alebo minimálne Mikey sa bude pokúšať o to, aby niekoho eliminoval. Přichází tady klasická stěna, tady Mikey nebude vidět vůbec, co se hrne jeho směrem, bude to zkoušet naslepo, bude to zkoušet proděrovat. Altexovi se to podaří, no tak tohle je krásná střela, najednou 4v3 a Mikey ještě pokračuje skrz ten smoke. Stěna, nestěna, Sinners Academy to prostě střílí dál a tým Brut jsou teďka v tom vyrovnaném stavu 3v3. S tím, že Sinners Academy už to rozehráli pěkně a myslím si, že nebudou zpomalovat a vrhnou se do toho samostatného retakeu. Mají rozsíkána docela dost, ale dostatek příležitostí tady najít ty duely a dostat se k tomu refuzu. Přichází flash, Mikey se snaží repozicovat, mezi tím umírají týmeti a teď i on sám. A je to poslední, který s AKčkem ve svých rukou ještě eliminuje jednoho hráče, než ale bomba odtichá do toho stavu, ze kterého už není návratu. 2-0 pro tým Brut, kteří ještě cestou eliminovali všechny zbývající CTčka. Jediný Warden se tady odnese zbraň, nevadí, tým Brut si překoupí znovu, Sinners Academy tuhle možnost nemají. No, ak si niekto myslel, že v tomto zápase neuvidíme smoke killy, tak sa zrejme rapidne milí, pretože už jeden sme mohli vidieť a naozaj je veľmi sympatický a potom následne krásna práca so scoutkou, ktorá dokázala získať ďalší frag. Team Brut si získava úkolo, ale aj keď Sinners Academy naozaj veľmi dobre dokázali atakovať tento tým v predchádzajúcom kole. Warden ešte pôjde znova zo pár utility, tam už sa nájde priestor, ako práve teraz na Fina a tým pádom Fino si už v tomto kole ďalej nezahrá. Siko znova trošku akčnejšie dopredu a zrejme táto výhoda bude veľmi prospešná a dúfam, že mu to zaobstará ďalší kill. Fabulous si počká, už videl ten step, už vidí aj kill. Znova je to 5v3, Team Brut s veľmi dobrým tempom začínajú celé Vertigo. Je to tak, zatím 2-0 s tím, že k té 3-0 se sprintuje docela rychle a Team Brut tady opravdu nastoupili v plné síle. Ještě popravený Boro, Trisa Autex. 2v5, která je teď ale v podstatě neřešitelná, tady opravdu není cesty k tomu, že by mohli získat ten bodík pro sebe. A je tady opravdu jenom otázka toho, co odnesou vůbec z toho třetího kola. Jestli to bude třeba nějaká zbraň, která by se mohla hodit i do budoucna, Altex půjde k semi. A Tristek poslední, sám proti 5 s USPčkem, 3000, které už má na svém kontě a ten tam bude tedy tvořit možná hráče, který bude moct zakoupit AVPčko. Hledě na to, jestli tady umře nebo neumře, 3-0 a teď nás zajímá, co Sinners vytáhnou v tom plném nákupu. Plný nákup, konečne si budú môcť dopriať práve na kantoristickej strane, ako sa vám vravíš. No ale na druhej strane tým Brut už ten nákup majú nejakú tú dobu a budú musieť naozaj vystať. Možno jedno z tých komplikovanejších prvých kôl, ktoré budú musieť zvládnuť. Je to AVPčko, ktoré drží v rukách práve Fino a pozor, aby teda Fino nebol práve jedným z tých hráčov, ktorý ešte zmení celkové dianie zápasu. Hneď takto od počiatku, kedy tým Brut majú veľmi dobre našlapnuté auto, kedykoľvek môže byť prerušené. Protože na to být může. A nás samozřejmě zajímá, co se tady stane i v tom čtvrtém kole. Letí nám tam granáty na rampu, klasické bitky, na které jsme tady zvyklí, ale zatím ještě nevyústili v žádné úvodní zabití. Vypadá Finovi stále, ještě nemělo možnost si vystřelit nějakým efektivním způsobem. Siko tady půjde dopředu skrz ten smoke, mezi tím ale Altex ještě clearuje mid.
Nic zásadnějšího se stále ještě nestalo, až teďka to tady Mikey konečně rozetnul. Fabulous odpovídá jedním killem, mezi tím tam ale přeci jenom Fino ještě využil té odstřelovačky a vytváří tvé trojku, kterou ještě zvyšuje killem na Fabulouse. Teď už na napě nikdo není, teď už Team Brutal nemají jak vystrkovat růžky a je to dost možná první kolo, o které tady přijdou. Warden s Frixosem ve 2v4 situaci, ze které se vybrusí jen velmi, velmi obtížně. Teď se si tady ještě vypomůže tím klasickým smokem na rampu, profleše se dopředu, Team Brutal budou zkoušet, asi tady není důvod do toho saveu, ale Boros si s tím poradí opravdu na výbornou. Teď už je tady poslední hráč a on by to měl vědět. Poradí si s ním. Jednička pro Sinners Academy. Dva double killy, které jsme tady měli tu možnost spatřit. A Sinners Academy tady zase zpátky v sedle. Teď už můžou i oni zvyšovat svoje skóre. No to zase je to AWPčko, ktoré proste robilo určitý impact práve na strane Sinners Academy. Tým Bruce síce má uzískané 3 kola, ale videli sme, čo jednoducho mňa hrozne zaujíma, prečo to je práve mapa Vertigo, po ktorej Team Brut siahli, pretože videli sme ich hrať mapu Vertigo proti týmu Dynamo Eklot a za mňa bol to presvedčivý výkon, ktorý ukázali, ale či to je zrovna mapa, ktorá je pre nich tou najlepšou, to už je druhá vec, to je druhá otázka. Že podľa mňa možno ten mapík mohol byť trošku iný v ich prospech. Samozrejme, zatiaľ sa im darí, zatiaľ vyhrávajú, majú ešte náskok o 2 kola, ale bojím sa, aby sa nestalo to isté, to, čo práve proti tým Dynamo Eklot. No, stát se to rozhodně může, jako tady ten zápas sotva začal a nějakým způsobem predikovat ten finální výsledek by od nás bylo asi trošku hloupé, takže můžeme si jenom počkat na to, co nám tady ještě jednotliví hráči předvedou. No trojka, ale zatím vypadá jako, že si nastane rozhodně mají co říct k mapě Vertigo, Fino a Mikey každý po jednom a tohle se opět začíná vymýkat kontrole, Brut 3v5 situace a tady se dokonce ještě připraví o dalšího hráče Fino a jeho šikovně hozený flashbang. Mikey, který samozřejmě ten kill dokončil, teď už je to pouze Warden s Frixosem, Frixos dokonce na pouhých 10 vole života, s tímhle prostě nemůžou nic dělat, tím by tady klidně mohli směřovat do saveu. 5v2, zase znova už spomínaný save, tu kľudne môže nastať, ale medzi tým Mikey chce získať príležitosť na frag, na jeden to bude, potom získaná informácia práve o ňom, Warden, krásna práca, double kill získaný, a tým pádom sa môže pokúsiť práve plantnúť bombu na Ačkový side, ale prichádza veľmi rýchlo Pino so svojím AWPčkom, no a teraz, ak sa strela bude 100%, čo naozaj bola, tak Sinners Academy si pripisujú druhý bod. Velmi pěkné od CTčkové strany, která se opravdu vyšplhala na tu dvojku hned po tom, co měli k dispozici ten vlastní pullbuy. Team Brut tady budou straglovat, co se týče našetřených peněz. Nemají nic a musí hrát pouze s pistolkami. V šestém kole tak dost možná uvidíme srovnaní na stav 3-3. Sinners Academy ale musí potvrdit i proti tomu slabému nákupu. Několikrát jsme tady viděli, že zvlášť na Vertigu ty pistolky se ozývaly velmi, velmi zvučně. Tak s Namidu, tady se žádné informace nedočká, ani žádný damage. Nastřelí pomocí toho granátu, mezitím celá pětka se snaží proklouznout do té rampy. Takže to je možná Mikey, který bude jako první otestován. Ale ještě zpomalení ze strany týmu Brut. Není kam pospíchat, čeká se i třeba na nějakou agresi, která by mohla přijít z té druhé strany a mohla by poskytnout nějaké zbraně zdarma. Na dupe se před rampou dost možná se to otočí do toho Bčkového položiště a vypadá to, že opravdu ano, Sinners Academy ale zatím tuší ten postup a nerotují vůbec nikam. Byla pětice hráčů pospolu týmu Brut, který s puštelkami chcou zasadit čo nejtvrdší úder a proto berú svoje kroky spoločne práve na Bčkový side, ďalej už by pripravená dvojica hráčov, Dries, krásna práca s AKčkom, zas a znova práve chytnutá hlava a tento frag zastavil kompletne Team Brut. Tým sa mierne rozmiestňujú a tá pozícia pospolu sa náhle zmenila. Na držanie rôznych pozícií. Gordon, keby našiel hlavu, napokon nie a ani sám hlavu nedostane, po čom mal celkom blízko Boro. Asi double kill chce ešte pre triple, ktorý mu pripustený určite byť môže, ak si ešte chvíľku počká, tak ten triple kill bude a popri tom ešte Dries našiel ďalší kill. Vyrovnanie na 3-3 prichádza zo strany Sinners Academy. Já tady musím říct teda, že jsem si špatně zapamatoval ten výsledek té první kvalifikace, kde tedy Brut selhali proti týmu Glory. Já jsem myslel, že to bylo obráceně a že Glory tady dostali invite do té uzavřené kvalifikace, ale naopak byl to tým Brut, který tedy selhal v té kvalifikaci s číslem 1 a poměrem 0-2 byl eliminován právě týmem Glory. No takže teď už tam z těch týmů, jež se sem dostali vlastními silami, v podstatě nic nezbylo. Máme tam Enterprise, máme tam DNA, který se kvalifikovali a teď se k ním připojí, právě buď Sinners Academy nebo tým Brut. Ale zase máme jistotu toho, že nás bude reprezentovat ten nejsilnější možný celek. Tyto si tady poradí se Sikem 5v4 hned ze začátku kola a Sinners Academy velmi těží z toho, že tady mají k dispozici tu velkou zelenou odstřelovačku. Teď prezence čistě před tím Bčkovým
Desightem. Tady se bude hrát kolem schodů, jsou připraveni rozhodit to velmi rychle a zaútočit okamžitě potom, co dostanou ten kontakt s Drizem. Rixos už rozhadil utility pre svojich teammateov a preto tým Brúsu postupne a pomaly ale jestli už na bečkom sajde. Tam je ale pripravená trojica hráčov, ktorí sa môžu o to starať. Napríklad najprv je to Finok, ktorý zo svojho APčko znova nachádza frak a tentokrát to ale double kill nebude, iba jediný kill do toho Vornom. Fabulous, taktiež Driz sa Vornom pripisujú killy, no a je to 2v1, je posledný Fabulous, ktorý môže zabezpečiť práve bot pre tým Brút a dostať sa znova do vedenia. Bomu má pri sebe ale Outtech spoločne s Mikeym. Taktiky, proti ktorým sa len ťažko bude zahrávať. Able si dáva pozor na každý jeden krok a rád by prešiel práve na Ačkový site alebo minimálne si prečistil okolitý priestor, ale tam už ho práve čaká teraz Autex. A ak si Autex naozaj dá pozor a pozor na tie timingy, tie teraz budú veľmi dôležité, ktoré vychádzajú, tak Sinner z Akadémie pripisujú štvrtý bod, ale znova veľmi tesné, ale na druhú stranu Sinner z Akadémie výborná práca práve pri defendovaní Bčkového sajdu. Je to tak, tohle dopadlo skvěle. A Silver's Academy se tady poprvé posouvají do vedení z toho srovnaného stavu 3-3 a teď jsou to oni, kteří si tady připsali velkou vítěznou linku v podobě 4 vyhraných kolo jdoucích za sebou. Team Brut zase bude vytahovat upgradeované pistolky, není tady s čím hrát, ono si tam bude šetřit směrem do AVPčka, takže si nechal dokonce 2900 a přispěje pouze pomocí těch oslepujících granátů, ale to nevadí, Dries se tady může dostat k opravdu velkému impactu a taky, že se dostává jeden upálený, jeden rozstřílený jen čtyřkou, no a uvidíme, co tady ještě Siko s Palem zmůžou, protože i oni mají velmi limitní počet HPček. Přexo se to snaží ještě odrotovat třeba někam k tomu Ačkovému sajtu, ale tady všude jsou nastražené pasti v podobě čekajících hráčů Sinners Academy. A velmi bych se díval, kdyby tým Brut se ještě přiblížili k kterému z těch sajtů. Ale nehovoríme nikdy a nikdy, protože tým Brut ukázal naozaj skvělý výkon proti Dynamu Eklo a z mojej strany to boli hlavne tieto aj slabšie kola, kedy naozaj si človek povedal, že už nemôžu nič spraviť, tak naozaj našli presne tú škáru, kde proste vedeli prejsť a vedeli nájsť na svojom úspešnom plantujúcich bombách, tak možno je to práve jedna z tých situácií, ktorú teraz uvidíme, a možno práve nie. Iko ako prvý nastupuje dopredu, Ino znova strehne za AVPčkom, s ktorým ukázal za pomerne málo kôl. Je to jedna z tých zbraní, ktorá teraz ovplyvňuje aspoň zo začiatku celý zápas. Mikey, Boro, Fragu, takýže Palo, posledný Frixos, ktorý má v rukách iba pištolku, nič viacej, a plus jeden flash. Bomba dropnutá. On si len čaká práve pri schodoch pred Bčkom. A už samozrejme prichádza k nejakému fajtu. Iné základy sa nemajú kam ponáhľať a ako vravím, sú to proste bešance. Sú to len také menšie naťahovanie, ktoré tu prišlo. Dries nachádza posledný kill a znova ďalší pripísaný bod na tej strane. Ne, že to bylo bez šance na zisk toho kola, ale tam už jsem i pochyboval, že se třeba podaří získat nějakou tu zbraň, protože prostě všichni hráči tam měli podržené ty úhly, které potřebovali. Sinners Academy velmi přesvědčivě vyšplhali na pátý bod a teď by mohli zvyšovat i na šestku, ale zase před nimi stojí mnohem složitější zkouška v podobě fullbuye, který si tady Team Brut připsali ke svým jménům. Čekáme ještě na Frixose, který tam samozřejmě zakoupí AKčko a doplní nějakou tou troškou utilitek, takže tady se bude postupovat velmi příjemně. I ze strany teroristů konečně se může odsmoukovat něco, konečně se může jít nějakým disciplinovanějším způsobem a snažit se poodkrývat ty úhly postupně, protože skrz ten aim se proti Sinners Academy očividně hrát nedá. Oni si berou všechny ty duely pro sebe, daří se jim velmi dobře na té individuální úrovni a zatím tam není nikdo, kdo by nějakým výrazným způsobem pokulhával se svými kolegy. A tady zase dost možná velmi těžký zápas pro Team Brut. Už po druhé v řadě vlastně, proti Dynamo Eklo to rozhodně snadnější neměli. Jednoznačně, ale bylo to by taková dobrá rozhora, z které teraz můžu jít s Team Brut. Přece jen mali dohrané neskôr a Sinner Academy si ještě mohli chvilku počkat, takže tým pádem si mohli ještě trošku analyzovat právě hru týmu Brut. Mikey, ostává mírně atakovaný, ale stále nehytnutý. Takže ještě stále počká na své pozici, tu přichází Nate, který ho nahituje dokonce na 47 životů. Výborná práce pomocou Nadeu, který byl správně načasovaný a směrovaný. Ino, musí se ještě počkat. Cykl na své klasické pozici, jako naozaj takmer každý kolo právě na Vertigu, či už proti týmu Dynamo Eklo, alebo právě teraz proti týmu Sinners Academy. To on čaká a to čekání se naozaj častokrát vypláca právě v jeho podaní. Prichádza jeden shot, ktorý ale bol naspäť konektnutý. A ekipa Loa Boro fragujú. Teraz Warden môže nájsť kill. Zatiaľ sú tu len hity práve na Fina, ktorý prežíva s AVPčkom. Takže má AVPčko, tak tých menej životom nemusí byť žiadna komplikácia. Palo ale už veľmi blízko sa idú, nachádza prvý. A čo skoro možno dúfame, že aj druhý práve, ak je tu nejaký fanúšik týmu Brut.
A utek stále čaká pri side. Hra 1-8, ktorý hituje a krásna práca oboch hráčov. Posledný Frixos, ktorý má na starosti bomb plant. 1v2, ktorá v jeho podaní naozaj môže vyzerať veľmi dobre. A hlavne to môže byť skvelá motivácia pre jeho tým. To sa na štvrtý bod, ale to sa nestane a počas toho výskoku by sa len ťažko strieľalo. Velmi těsné, jako tým byl tady měli zaděláno na to, že by si ten čtvrtý bod přeci jenom mohli vzít a po těch opening toolech, které vyšly na ačkovém sajtu, jsem si myslel, že ten afterpass bude velmi silný od nich, ale jsou to Sinners, kteří se samozřejmě posouvají i na ten šestý bod a prošli i s touškou toolbaje na druhé straně, tady tým Brut položenou bombou můžou nakupovat znovu, vzhledem k tomu, že už se jim nakumulovalo i ten loss bonus, ten je momentálně na čtvrtém stupni a přináší tamhle $3000 v každém prohraném kole a v kombinaci s tím bomplentem opravdu Team Brut může nakupovat kolo co kolo, pokud se jim podaří se alespoň probojovat na ty sajty. A tenhle pokus už byl velmi sympatický, já si myslím, že dřív nebo později tady z té teroristické strany musí ten úspěch přijít a je jenom otázkou času, kdy tady Sinners Academy udělají nějaký ten přešlap. Přeci jenom mluvíme stále o Academy týmu, mluvíme o týmu, který by měl spíš sbírat zkušenosti, než vyhrávat ty zápasy, ale ono se dost možná podaří obojí. Mikey, pěkné hečko, ale nakonec nenajde žádný damage. Dáme na to, jestli odhalí Sika, tento tam šikovně začal sprejovat, ale bude to přeci jen Mikey, který odnese kill na Fabulouse. Takže tě ale může přijít equalizer. Sika, který není očekáván. Velmi šikovný pík, 4v4, minuta 20 do konce a zase možnosti jak na Bčkový, tak na Ačkový side. Team Brut si tady musí chytře zvolit. Ja si budú nesúdame istý, kam chcú ísť a aj Palo môže rozhodnúť svojou pozíciou. Taktiež aj Vardon môže byť jeden z tých hráčov, ktorý rozhodne o smere svojho týmu. Ale už to zoskupovanie začína práve skôr pred Ačkovým sideom. Ale pripravená dvojica, Siko, krásna práca, do behindu nachádza jeden kill, nachádza druhý kill, on preklzol, v podstate hráči o ňom ani netušili. No a posledný outex práve, čo najbližšie. Ačkovému sajdu, teraz kompletne celá dvojica, dej, pozrime sa na to, Autex proste nachádza ďalšie killy a už len posledný Warden, ktorý môže rozhodnúť. Jedna jednotka, ktorá je rozhodujúca, hlavne pre Team Brut, ktorí by neradi strácali ďalšie a ďalšie kola. Tým Sinner z Academy, ale pozri sa na Dríza, on kreatívne vymýšľa ďalšie spoty a nachádza aj ďalší kill na svoje konto a tým pádom sa môže postarať o Defuse a o ďalšie kolo pre Sinner z Academy. Tým to byla 1v2, která nevyšla, teď dokonce 1v1, která stále týmu Brut nepřinesla ten bodík, který by tak zoufale potřebovali. Sinners Academy už si zaručili minimálně ten nejtěsnější možný výsledek v první polovině a Team Brut se tady můžou dostat maximálně na osmičku. A to je samozřejmě něco, co bude velmi, velmi složité, vzhledem k tomu, jak moc přesvědčivě zatím Sinners Academy hrají. Jasně, ty kola jsou těsné, ale většinou jsou to právě hráči té CTčkové strany, kteří se dokáží dostat do toho klidu a dokáží i v těch 1v1, i v těch 1v2 situacích nějakým způsobem zapůsobit. Siko půjde agresivně do rampy, vidíme tady klasický setup, spíše nahnutý na tu Bčkovou stranu mapy, ale Team Brut tady budou muset za chvíli zkoušet něco možná trošku překvapivějšího. Tady je totiž vždycky připravený Fino, no a ten tady nejenže hází perfektní flash, ale i se svým AVPčkem to dokáže kropit sám. 5v4 postup na mid, to jsme ještě neviděli, ale si jsou na to očividně ready. A Borodos možná odnese 3, nakonec ne, Palo přeci jenom stačí na tohle rozhodovaného hráče, nečeká už na 4v1, Team Brut tady mají posledního Wardena. To je jako v minulém kole, tentokrát ale ne, 1v1, naopak 1v4. Preto pozor na Autexa, ktorý si dáva síce pozor, ale na close má naozaj Wardena, ktorý sa dosť možno práve vydá skrz smoke. To nemá moc čo riskovať. Autex si síce prezraduje týmto smokom. Ale na druhú stranu, pre Wardena to nemusí byť žiaden problém. Skoro sa zrejme Autex zostane k prvému kontaktu. A tak to aj skutočne bude. Nachádza sa tu ďalší kill, ďalší bod pre Sinner z Academy. No a čo sa týka Fina a jeho AVPčka, tak to je presne, to je tá podstatnosť práve AVPčka na Vertiku, ktorou proste ako náhle získaš celý kontrol rampy, tam tí hráči proste nepôjdu. Pretože je jasné, že to nebude len AVPčko, ktoré tam jednoduché, to je ďalšia rifla a proti tomu sa len ťažko bojuje. A Fino proste ukazuje, že to je ten AVPčka, ktorý má naozaj veľmi tvrdé slovo práve na Vertigu a uvidíme, že to ďalej bude pokračovať. Aj práve kľudne je za tej stranu, ako nám sa zmenia strany. Ale k tomu celému si ešte musíme chvíľku počkať, pretože tých pár kôl ešte musí byť odohraných za prvú polovicu a Team Brut si úplne nie sú istí, čo presne majú zahrať a preto sa potrebujú poradiť a táto taktická pauza. Tým pádom je využitá na oboch stranách, tak uvidíme, kto s ňou vedel pracovať lepšie.
Zajímavé je, že u Fina v tom individuálním skóre není zas tak vidět ten impact, který má, ale většinou, když prostě bylo potřeba tam někoho zastřelit na té rampě, tak se mu to podařilo. To AVPčko v tomhle to může excelovat. Jasně, on je prostě na spodu tabulky v rámci svého týmu, ale vždy, když ten kill přijít měl, tak prostě přišel. A to je skvělé, mimo to tedy i 4 ostatní hráči na rampě, což je skvělá statistika, která velmi přispěla k držení toho ačkového sajtu. Teď se můžeme podívat na to, co tým Brut zkusí zase v tom oslabeném kole. Vypadá to, že to bude zas a znovu mít. Tentokrát bez dvojnásobného setupu jste tvoje strany, je tam osamocený. Tam je Altex, ale ten může pustit spray a že by to byl triple, taky že jo, Altex konečně připravený o svou hlavičku, ale odvedl si svoji práci, je z toho 4v2 a zase velmi, velmi složitý puzzle, se který by se tady Team Brut museli vypořádat. Psycho od Eaglu, teď co tam má, ale s tou dispozici tu AK-47, kterou tam ukradl na midu a vrátil jí do tření teroristické strany. Stále ale, kdyby prorazili na ten Bčkový site, tak i ten následný afterplan bude velmi složitý, si to tam dostal. Je rozhitováno od Fina, který ho tam dokončil. Pěkná hlava i předtím, ale stačit to nebude. To je třeba jednička a tím by tady museli rukou fixo se vykouzlit neuvěřitelný klač. No a Fino, který stejně zápečkom presí na spot, kam chcela jít Frixos. Tak může sice hladit, ale Frixos už tam nenajde. On se postupně lísto stahuje na jinou pozici. A radši by zřejmě vyskúšal právě Ačkový site, ku kterému se pomalí lísto, že nie. Majky ho ale čoskoro môže odchytiť. Ak ho odchytí, tak by mohol kon teda samozrejme informáciu, ktorú dokáže pomôcť práve svojim spoluhráčom. Prikto znajitovaný, prikto sa nachádza kill. Ačko má kompletne čisté, ale čoskoro tam príde. Práve jeden z hráčov, tým Sinners Academy. Prikto sa chce dostať k plantu, ktorý je veľmi podstatný. Zatiaľ to je len takýto díko, ktorý dal v podobe fejku. No a medzi tým všetkým Boro vybehol, eliminoval ho a 9. bod pre Sinners Academy. Znova zahraný. Team Brut to síce nemajú vždycky zle rozohrané, ale potrebujú ukončovať tie kola úspešne, ako je asi zrejme jasné. Aktuálne budú mať ďalšiu možnosť s ďalším nákupom a túto šancu proste nemôžu premárniť. No, na pohled 9-3 není zas tak tragickým stavem, tady si můžeme říct, že OK, stačí 3 kola, je to ten hratelný 9-6 stav, ve kterém ty pistolky vás zase můžou velmi dobře nakopnout, ale nesmíme zapomínat na to, že to je 9 kol v řadě, které tady Sinners Academy byli schopni uhrát a to je opravdu úctyhodný výsadek. Fino dostává velmi rozhitováno a ten granát by ho měl dokončit, konečně jaký entry kill, dokonce dvojnásobný Siku tam ještě na druhé straně mapy byl schopen vyklikat Autexe a Dries dostává nahitovaná na 4 APčka. Tohle vypadá jako ten úspěch, po kterém jsme tady konečně to užili a tým Brut se můžou dostat ke svému 4. bodíku teď a tady, snaží se seskupit, stačí udeřit na jeden z těch sajtů a neříkej mi, že třeba rozhitovaný Dries tam může čelit tomu náporu hráčů sám. No, to sa aj pravdepodobne môže, ak si proste nájde nejaký obengl, ktorý proste nebude čakaný a bude vyčkávať do tých posledných sekúnd, kým sa radšej dostanú vlastne k plentu, tak ten timing môže zahrať naozaj veľmi dobre na jednu stranu, lenže pozor, tu ešte môže prísť práve bolo od krpta, ktorom to ale chvíľku síce bude trvať, napokon nie, raz Spalo zaodhodí práve jeden z nejdov, Bordo nachádza kill na Matthew, daný čas Spalo nachádza ďalší kill, no a Spalo neuveriteľný práve quickscope, alebo teda flick, nazvite si to ako chcete, ale dopomohol práve tým Brut získať 4. kolo. Protože to tam je, další dvě vyznamenaly docela uspokojivou, teda téčkovou stranu od týmu Brut. Sinners Academy ale ještě rozhodně nehodlají zastavit, mají ještě jeden full buy v zásobě. Po toho 15. kola by to nebylo úplně optimální, co se týče nákupu, ale i tam by mohly nějaké ty silnější zbraně přijít. Tady tým Brut se bude muset prokopat zase skrz plně ozbrojené counterteroristy. Fabulous jako první. Postupovat do rampy, tam ale přijde pravděpodobně ten klasický smoke a flashbanky, které byly devastační pro Team Brut, co se týče takeování právě téhle z té části mapy. Siko, pošle tam hečko, nějaký damage by to najít mohlo, nakonec ani to ne. Stále ještě bez kontaktu, stále ještě bez nějakého utrženého poškození na obou stranách. Siko se trošku bojí, že tam hodil někomu one way. Stahuje se zpátky, Team Brut tady investovali velkou spoustu granátů, ale nikdo nenavazuje. Na ten béčkový take, Mikey vypalený ze své pozice, uhasí si to a může hrát kolem smoku a to je další skvělá zpráva. Fino ještě k tomu na podpoře pomocí svého AVPčka. Tohle je tak moc silný setup. Fino rozhituje alespoň jednou z hráčů, zatím z toho ale kill stále není. Flexos na 16 přežívá. Zbývá minuta do konce a stále ještě bez kilo. A stále je to hrozba práve pre tým Brut, pretože vedie, že to nie je len AVP, ktorý sa nachádza práve na rampe. A tým pádom Brut si ešte rozmyslia, kam pôjdu a to rozmyslenie trvalo až príliš dlho. Je to znova Bčko, do ktorého sa budú chcieť vydať a na Bčku znova
pripravený na close práve dvojica hráčov, konkrétne Driss, taktiež aj s Autexom. Bordon ale môže prekvapiť, tak uvidíme, či to skutočne prekvapenie bude pre neho alebo pre niekoho iného. Fabulous ešte prichádza taktiež aj s Nadeom, ktorý hituje Drizza. Drizz ale pripravený, ten aj smoke v ruke má, teraz môže pomsiť svojho spoluhráča, ale to nie je nutné. Autex zboro fragujú, Siko ale tiež na mide s množstvo fragov, ktoré sa teraz udialo. Značná situácia 3v2, Palo to ale vyrovnáva na 2v2, 2v1, posledný Palo živý práve z týmu Brood, ktorý môže ovplyvniť ešte znenie tohto kola a poslať tým Brood práve na 5. kolo. Fino počuje to prebijanie a tým pádom vie, že Mikey má naozaj dostatok času. Mikey prichádza, už vidí príležitosť na kill, ktorú využíva 100% a Sinner z Akadémy tým pádom idú na double digits. Double Digits v první polovině, to je většinou velký úspěch a Sinners Academy by teoreticky i mohli hitnout ten 14. bod. Tady by jim velmi uškodilo, kdyby nezvládli ten 10. uhrát, protože opravdu ty peníze by tam nebyly takhle, ale naopak o to silnější pozice směrem do 15. kola. Tým Brood nemají k dispozici sniperku, mají ale plná AKčka a i plné utilitky, takže rozhodně je to tým, který teďka nemůžou Sinners Academy podcenit. Co se týče těch setupů, tak na Ačkovém sajtu to většinou fungovalo velmi dobře, ale přesně tady to tým Brood zkouší prorazit. Tam, kde je obvykle byla ta ocilová stěna v podobě AWPčka, druhá v podobě Mikeyho, tak není vůbec nic. Mikey už se ale dostal do té pozice a Fino přeci jenom ukazuje, že s tím vypem kouzlit umí a je z toho zase klasická 5v3. Tým Brood nebyli schopni ani tentokrát na rampě dostat tu pozici, kterou už dali. A je to Mikey, který to tady dost možná ukončí, Frixos poslední. A i on bude jeho obětí 11-4 a Sinners Academy v úžasné pozici směrem do druhé půlky. Myslíte pravda, že jednoducho nemusí sa tá teroristická strana práve na Vertigu, ale očakával by si iný vývoj a iné skore, keď si túto mapu jednoducho zvolili práve tým Brood. Je pravdou, že Sinners Academy si proste vybrali tú silnejšiu stranu minimálne pre nich, že to CTčko zrejme ovládajú lepšie, ale ak Sinners Academy teraz za výmene stran práve získajú pištolkové kolo, tak ich to myslím si, že dokáže naozaj enormne boostnúť a tie kola môžu ísť jedno za druhým. Na druhej strane tým Brood potrebujú väčšiu motiváciu ako len jedno získané kolo. No je to tak, ale přesto ty pistolky tady budou velmi rozhodující, protože tam za něma se skrývá prostě ta výhoda, finanční injekce, která ti tam přijde do druhého kola. A myslím si, že v momentě, kdyby tam přišla ta pětka, tak ta šestka by mohla být docela dobře nabídnutá. Tím to ale prostě potřebují zvládnout ten druhý pistol pro sebe. V momentě, kdyby ho urvali Sinners Academy, tak to bude 12-4 s tím, že teroristé budou mít mnohem lepší výchozí pozici i do toho 17. kola. A to je přesně něco, co se tady nesmí stát. Uvidíme, co se tady tým Brood nakoupí, mají tady k dispozici dokonce i kleštičky, kdyby se skýlilo k nějakému tomu afterplantu. Takže možnost jít do toho případného retakeu tady je. A zase ten jejich klasický setup, zase puštění háčka a staknutí midu. Proti Sinners Academy to ale fungovat bude, protože tady jdou všichni na mid. A tohle to nechceš potkat. Tady padají killy ze všech stran. A vypadá to, že tým Brood to tady zvládne touhle abnormální strategií uhrát. Je to tak, už len Fino, ktorý teraz musí zaceniť triple kill, inak to moc nebude úspešné, lebo pre tým Sinners Academy. Warden teraz pozoroval Fina, ale Fino pozrie sa double kill v jeho podaní a nesmierne teraz ohrozil stratégiu práve týmu Brood, jediný Vladon, ktorý teraz zachránil svoj tým v tej najdôležitejšej situácii. No, tady opravdu proběhla nějaká příprava ze strany týmu Brood, protože přesně věděli, co Sinners Academy budou zkoušet v tom prvním kole. A ten čtyřnásobný postup na mid byl potrestán opravdu excelentně. Pětka tam je potvrzená, teď přesně přichází ten finanční nákup, který tady Brood může posunout dál. Tam je na M4, doplněná Famasama, doplněná dvěma SMGčky a Sinners na tohle odpovídají pouze pistolkami, oni se budou snažit nakupovat po 18. kole a tak tady nešli do nějakého zbytečného forsu. Fabulous první, kdo se tady dočká kontaktu, nakonec stavuje zpátky oslepený, Frixos na podpoře, ten by tady mohl získat ten první kill, nakonec ještě Siko, kdo tam upišla jednu hlavičku, Optek se snaží o to samé, Dinky tam rozdal, ale přeci jenom nám ještě Fabulous přežije na 31 životech a teď Palo úřaduje proti Borovi. 2v4 situace v podstatě neřešitelná pro Sinners, Fabulous to může dořešit sám a je to právě on, který tady dá ty dva finální killy. 11-6, tým Brood si tady vzali ty dvě kola, ale teď budou muset zafungovat i proti plnému nákupu. Ako sme spomínali, jednoducho pištolkové kolo stačí nebude a aktuálne ani to druhé stačí nemusí, pretože Sinners Academy teraz majú na nákup a teraz, ak sa Sinners Academy preberú a získajú 12, týmu budú celé ťažko byť z tohto celého spamätávať. Ešte to samozrejme môžu dokázať, ale... No, rampa, ktorá zatím vypadá docela dobře. Ale tým Brood zase narazí na docela tvrdou stěnu. Podobně se Sinners Academy, která tam je v plném počtu. OK, nakonec v plném počtu ne, jsou tady tři hráči, já jsem se dostal chvíli, že tam jsou čtyři, ale i před Bčkem je nějaká prezence.
to tady rozhotovali hezky do toho smouku, Fixo dokonce bere uvidíkem na FIDE a tady se Sikko pouští dopředu. Velmi agresivní a velmi účinné, Altex tady nestí a otočí svoji pozornost včas a Sikko bere druhý kill. Pomocí SMGčka tady byl schopen zlikvidovat ty dost možná nejsilnější rifle, které jsou k dispozici ve hře. No a teď si mimo to bere i pozici na rampě, které může opět využít úplně na výbornou. Fabulous zabijí. Zabijí Bora. Ono tady přežije na 19 životech. Tam už jsem myslel, že to padne, ale přeci jenom nakonec ne. 2v4. No a Sirius Academy tak v ne úplně dobré výchozí pozici. Daný čas se už len Boro a Breeze a ty samozrejme majú stále šancu a šancu na to plentnúť bombu. Bomba má k dispozícii, nikto im tam neprichádza od chrbta, žiaden flank sa tu jednoducho neplánuje a tým pádom môžu byť Sinners Academy relatívne v kúde a môžu mať čas ešte na to premýšľať. To premýšľanie ale nemusí trvať dlho. Jasné, že to bude proste Ačko, do ktorého pôjdu, ale predtým sa musia vysporiadať s dvojicou hráčov, ktorými sú konkrétne Warden a taktiež aj s ním na pomoc. Už mu tam pomaly, ale isto prichádza práve Frixus. Pomaly sa to začína, v daný čas krásne zahrané hejčko, ale toto stačí nebude. Sikko so 6 životmi nachádza prvý kill a už len Dries, ktorý môže rozhodnúť o tom, či bude položená bomba, alebo nebude. Ale toto je, myslím si, že úplne že jasné a rozhodnané. Bomba proste položená nemá byť, ako trojica hráčov týmu Prúd už sa starajú kompletne o Ačkový site. No ten Osmodus tam je docela dobrý, takže Sinners Academy minimálně na všech hráčích budou mít nějaké ty tisícovky dolarů, které jim třeba dovolí splnit to sejmnuté AKčko nějakými upgradeovanými pistolkami. Rozhodně se ale bude šetřit směrem do toho číslem 19, respektive s číslem 20. A tady dost možná ten stav 11-8, který tady uvidíme, tým Brut ale ještě musí potvrdit i proti tomu slabšímu nákupu. Tohle není kolo zdarma, tohle je stále kolo, ve kterém Sinners Academy můžou připsat ten vítězný bodík k sobě a bylo by to velmi nepříjemné pro tým Brut, jelikož ti by neměli finance k tomu do koupení do kola s číslem 20. To si tam hodí hečko, nenajde nic, OK, 367, dá se to, ale co by mělo ještě rozhodnout v průběhu 19. kola, ten nákup je tady spíše větším vykřičníkem, který by měl naznačovat to, že Brut by tady měli opravdu být schopni si to potvrdit, hečko, které dopadlo kamsi pod mapu. Co by mohl napravit, OK, 300 nakonec nedostane nahitováno, stále ale skvělá pozice, tým kluci prostě drží ty jednotlivé chokepointy, čekají na to, až proběhne ten kontakt a tady stačí chytře rotovat a ta osmička tam prostě padne v podstatě zdarma. Na jednu stranu myslím, že jednoducho tým Brú nie je tu nejak prehnaný dopredu a skutočne si strážil na svoje pozície, pretože nenechávajú skutočne priestor pre Sinners Academy, akadémy, ktorí vedia vyučovať killy. A na druhej strane jednoducho sa môžu tým Brú o viacere veci akoby ukracovať, že proste tým, že stále sú na sajdoch, nevedia, čo sa proste deje dookola, ako práve teraz. Proste Fino mohol preklznúť, nikto o ňom ani netuší, že tam vôbec je a v daný čas tá už nachádza v ďalšom kole 11-7 a 2v4, z ktorého ešte Sinners Academy môžu niečo spraviť. Ale by mají tam přístup do toho Bčkového siteu s tím, že teďka kdyby Dries třeba vypravil do zadpalovy, tak určitá naděje by tam byla, ale pravděpodobně tohle nechtějí zkoušet. No, si tam sebral lákáčko, o to efektivnější teď bude v souboji proti Palovi, nicméně ten by stále měl vyhrát, je to tak pěkně zvládnuté. Se nám odpojil Altex, kterému tam spadla hra, takže bohužel budeme muset čekat v následujícím kole, nicméně to už neovlivní průběh toho 19. Tady se dočkáme 8. bodu a velký otazník je teďka ten nákup, který Sinners Academy si tam budou moci dopřát, protože pokud ten nevíde, tak se může velmi, velmi razantně přiblížit tým Brut k tomu jejich scorelineu a vlastně i dotáhnout na double digits. Tady by měla být potvrzena 8, 9, kdyby zvládne proti full buy a 10 pak zase o něco usnadněná tím nedostatečným arsenálem. Tak áno, príležitosť tu bude a nie viac ako, teda bude ich viac ako jedna a v danej časti Sinners Academy proste potrebujú našlapnúť na dané tempo zápasu tak, aby sa nedokázali Team Brut rozohrať alebo teda ich dohnať. Proste Sinners Academy musia vymyslieť nejakú agresívnu stratégiu, ktorú by dokázali prekoznúť alebo nejaký fake, ktorý by im dokázal zabezpečiť to, že Team Brut proste nebudú v takomto klasickom obsadení na oboch sajtoch a nám ide. Máme tam AKčka, já ještě čekám na to, co koupí Altex, ale pravděpodobně ani on nebude mít k dispozici to vypo, protože to by přece jenom bylo příliš riskantní do takového kola bez Kevlaru. Takže si Sinners Academy to zkusí, s 5000 kalašíkovů, už máme dokonce zpátky i Altexe, takže super. A tým Brut tady další šanci ještě stáhnout to vedení. Pokud by tady selhali, tak je tam určitá finanční zásoba, se kterou by mohli disponovat i do toho kola s číslem 21 a odvrátit tak zase, že by tady Sinners Academy mohli najet na nějakou vítěznou linku. Tady docela dobře se zpamatovali po té prohrané první polovině, tak tyhle ty 4 kola je postavili na nohy a najednou prostě mají pevnou půdu pod nohama, od které se můžou odrazit.
Budú musieť ale využiť naozaj každú jednu možnosť, ktorú im poskytnú práve i súperi a teraz Siko, ktorý ide znova agresívnejšie dopredu a zrejme tak trošku môže pokrpiť pár nábojov, ktoré ale nikam nebudú smerovať, aj keby to tak skutočne bolo. To bol možno taký ten začiatok toho, aby si tým Brood mysleli, že to proste bude fake práve smerom dáčku. Cinder základami si stále budú čakať a budú dúfať, že tým Brood pôjdu dopredu, ale tak to vôbec nie je. Tým Brood naozaj hrajú veľmi opatrne a je to hra, ktorá im zatiaľ len prináša množstvo kôl. Jerovačky, to ale nebude ten hlavní impact, je to naopak Fabulous, který odnáší ten první kill, přidává se i Frixos, Boro sice na refragmu stále, ale 4v3, která se okamžitě může strhnout dále směrem k týmu Brood, protože tam je velmi rozhitovaný Autex, naštěstí se mu ještě podařilo vykličkovat, se k němu připojí Boro, ale zatím velmi dobře zvládnuté ze strany týmu Brood, kteří opravdu směřují k té devítce velmi přesvědčivě. 4v3 ale neznamená výhru, Morden tady bude osamocený a pokud se mu tam vrhne celá ta trojka, tak by tým Brood ještě mohli být v ohrožení, ti ale chytře rotují a budou podporovat tu bežkovou obranu. 40 vteřin do konce, Stars Academy se připravují o ten čas, se kterým už teď nemůžou moc pracovat a za chvíli budou donuceni opravdu směřovat do toho bežkového položiště. 30 vteřin do konce, Frixos, který už se sem dostal, přichází smoky, teď už je to jasné. Stars Academy, pokud to neotočí, tak tady budou čelit trojici obránců, s prvním si poradili. Se i Siko připojuje do téhle té akce, 20 vteřin do konce, Sinos v prvé řadě musí položit bombu, zatím je to Boro, který tam uštěcuje další kivuli Frixosovi, Fabulous ale na refragu a setrvává nám 2v2 situace. Dries i Boro rozhitování do poloviny životů, Fabulous se snaží dopředu, snaží se najít ten úhel, Dries by mohl vyřadit, toho spotuje a posílá ho k zemi a nakonec je to Siko, který doručí 9. bod do zábora týmu Brood. A tak už pouhá dvě kola dělí tým Brood a Sinos Academy na první mapě a jedno z nich bude velmi snadné. Sinners Academy si položili bombu, budou moci nakoupit i teď, ale pokud selžou v tom 21. tak opravdu bude srovnání stavu. Je to tlak, ktorý je jednoducho vyvíjan teraz na stranu Sinners Academy, ktorí naozaj bezkonkurenčne vyhrali v podstate prvú polovicu z double digits a následne dokážu jednoducho nadviezať na jednotlivé kola, ktoré už malo získané. Ešte mi nedá jednoducho pochváliť práve Drizzo s tým sympatickým pokusom hrať na kľú v celotej tej situácii. A teraz veľmi krásna strela práve od Pala, ktorý našiel Drizza hneď od počiatku. Gordon. Nemusím za ním dopredu, stačí sa len počkať, ale Siko za to dopredu pôjde, nachádza jeden kill a že by zvolal do smoku, by to bol ďalší kill, tak napokon nie, ale Fable sa pripája. Zutovaním hráčov do smoku tiež a Utex ale vyjde za chvíľku z divovnica a možno čoskoro nájde práve informáciu, ku ktorej dokáže zadeliť práve hlavu na Sika. A Utex ale ide znova dopredu, výborná práca, to bola kompletná čistka a tým Brood sa o to veľmi dobre postarali a startovala k tomu proste štvorica prežívajúcich hráčov a iba Siko, ktorí boli jediní eliminovaní. Je to tak kontaktní bod pro tým Brood a teďka opravdu naděje srovnat to na ten 11. bod s tím, že Sinners nemají s čím rád a to je přesně to, o čem jsme tady mluvili před chvílí. Tohle by měl být podík, který je přinesen na stříbrném potose, ale samozřejmě Sinners Academy se ho nevzdají, tak jednoduše ti se tady budou minimálně číhat na nějaké ty odchyty a na to, že by si mohli odnést zbraně do 23. kola, zatím ale v tomhle ohledu jim nabídnuto není a ani dílčí úspěch se zatím nekoná, ale bude tam rozhodně příležitost. Jsou tady tři hráči kolem toho Bčkového položiště, nás tam zajímá hodně ten midový take, ojojoj, Frixos na útěku, ještě posílá skrstěnou lavičku, potom co tam dal velice precizní Ečko, Boro na 54 životech taky, to je úplně optimální stav. Minutka 20 a zatím roztroušení hráči Sinners Academy, kteří se tady snaží najít nějakou skulinku v té obraně, ta tam ale stále není. Znamená, je to pomalá hra, ktorá týmu Brood veľmi pomáha a sem tam nejaká agresivita tiež je prospešná práve na kanteristickej strane. Sinners Academy znova chcú siahnuť po ačkom site a už je to fakt nejaká doba, kedy si dokázali plentnúť a bezpečne uhrávať retake situácie v ich prospech. Tentokrát dvojica dependujúcich hráčov práve na ačkom site. Aktuálne už je trojica. Počuje tie stepy, dostáva support flash, nachádza prvý kill, teraz molotov, ktorý mu môže pomôcť. Pozor z tej bočnej, tam Fino nachádza krásnu hlavu a ďalej to môže byť ďalšia strela, ktorá teraz ale pôjde práve na stranu Sita. Už zablokuje, wow. Dokonca triple kill, ajajaj, tak toto bol naozaj ten impact hráč s 4-killom pred Team Brood. 11-11 a stačil k tomu v podstatě jediný hráč se svojí M4. Teď jdeme zase do toho zajímavějšího kola, jdeme do toho kola, které bude srovnané, co se týče nákupu, jestli oba týmy přinesli. A VPčko na Finovi, na druhé straně Palo, který může oponovat úplně stejnou mincí a doplněno samozřejmě čtveřicí AKček a čtveřicí T
též na druhé straně. Tam jsou dokonce dvě rifle ukradnuté z té teroristické strany. Je o něco lepší stav pro CTčkovou část. Minutka 40, stále ještě bez kontaktu, trošku pomalejší kolo, které tady Synapse Academy zkouší, dobí si rampu, to je ale zatím pevně pod kontrolou týmu, protože tam mají dokonce trojici hráčů, jestli se tady snaží rozdat nějaký ten damage skrz smoke, něco málo tam napadalo, Altex na 55, ale to stále neznamená, že máme jistotu. Právě on tady padne, Borosy tam vypomůže molotovem, proflešne se dopředu, chystá se tady dost možná nějaký jáčkový split, tým Brut ale stále... Co by jakože vědí, co se tady chystá, mají hráče na minu. Finu ale zlikviduje Sika a tím pádem se tady otevřely ty vrátka. Na Ačkové rampě může se jít dopředu. Mikey velmi opatrně, velmi pomalu, ale na Frixo se zareaguje rychle. Pěrvé trojka a Brut konečně po dlouhé době jsou v potížích. Varden se může vrátit, ale pozor, aby už to neodchytil. Právě Boro, který střihne na mě a... Skutočne to tak bude. Vordom padnutých zemí ostáva Fibulu, zostáva Palo a VPčko a AKčko, ktoré vlastne títo dva hráči zrejme mali byť ponechané do ďalšieho kola, ale v podstate ani nemusí. Môže to skúsiť, ale budú aj tak veľmi veľa riskovať. Hlavne Vorová pozícia, ako by sa o ňom vôbec nevedelo, tak Voro nachádza jednoduchý kill, eliminoval AVPčko, ostáva posledný Fabulous, ktorý už nemá ani ponatie na tom, či sa dá vôbec sejovať, ale určite proste nedá. Mikey ho zbavuje životu a tým pádom Synapse Academy sa dostávajú konečne k 12. bodu, ale viem, to naozaj trvalo nejakú tú dobu. Po velmi, velmi dlouhé době, konkrétně 7 vyhraných kolech, opravdu přichází ten jeden úspěch pro Synapse Academy, na který je ale potřeba navázat. Vzhledem k tomu, že Team Brut tady mají k dispozici další full buy, se kterými můžou i v tom 24. kole zvyšovat na 12 ke svému jménu a zase se dostat do docela přívětivé ekonomické situace nad svého soupeře. Tady tedy rozhodně není vyhráno ani pro Synapse Academy. Fixos a jeho klasický flash, tady se půjde dobíjet rampa z CTčkové strany. Úloha, které se zatím Brut zhostili velice dobře ve většině kol. To si tam zase hodí nějaký ten smoke, snaží se to zahrát docela agresivně, teď ale eliminoval vlastní vizi Warden, mezi tím dobře rozdává damage proti Finovi. Kdo z toho definitivně nebude, nicméně informace, která tam byla předaná zbytku týmu Brut, že se nikdo nachází na tom Bčkovém schodišti a Synapse Academy stále ještě nemají ten konkrétní herní plán 24. kola. Ale môžu tam načas, predsa len kolo trvá dostatočne dlho na to, aby mohli ešte niečo stále vymyslieť. Team Brut za to majú jasnú stratégiu, nikam sa zase nenahlejí, lenže auto im sa Siko. Taká do ďalšie klip, výborná práca Sika, ktorý má znova v rukách AVPčko. Tentokrát to ale nie je samozrejme Palo, ktorý s tým AVPčko môže disponovať. A zatiaľ to vyzerá na príjemnú zmenu. Už to nie je Palo, ale práve Siko, mu to palí rovnako dobre ako jeho spoluhráčovi. 3, smelo dopredu, zatiaľ nikoho neskočuje, až do tejto chvíľky nachádza kill na Vorna. Ktorý s tým pádom získava celý Bčkový site, ale bomba stále dropnutá, stále ďaleko, popri tom tým Brut smeru na Bčko. Celá trojica hráčov prakticky a na Ačko medzi tým prichádza Fino, ktorý zabezpečí, že Ačko bude kompletne čisté a preto sa môže Driz rosnúť s bombou ísť práve na Ačkový site, lenže to veľmi rýchlo dochádza týmu Brut. Vychádza aj dobrý timing, Fino má hitovaný, vychádza ešte sa proti svojich spoluhráčov. I teraz môžu prechádzať, bomba stále nie je plantnutá, sú tam obrovské problémy, Fino ale našiel kill, Palo ale taktiež, posledný ešte Fino, ktorý môže rozhodnúť s jedným killom získaným, ale musí to byť ešte double kill, aby chcel pomôcť svojmu týmu 10 sekúnd, aby zdrať top ten bomb plant, ale vie, že v tejto situácii je to nemožné a lepšie bude určite savenúť AVPčko v jeho rukách. A máme tady opravdu to srovnání 12-12 a přesně jak říkáš, lepší bude sejnout AVPčko. Fino tady totiž může zase tvořit docela zajímavý útok v tom 25. kole, ve kterém Synapse přinesou ještě jeden plný nákup. Jeden z posledních, pokud tady by prohráli a nepodařilo by se jim položit bombu, tak by nebylo úplně optimální, nebyl by úplně optimální stav financí, minimálně co se týče utilitek. Na ty plné zbraně by tam mělo být, ale i do toho kola s číslem 26, vzhledem k tomu, že se zase navýšil ten loss bonus na čtvrtý stupeň. Synapse Academy tak budou dostávat velké množství financí i za ty prohraná kola. Siko se snaží najít nějaký damage, je to Fino, který dostává nahitováno na 76, stále nic zásadnějšího. Minutka 30 a zase klasicky dobitá rampa, to je něco, z čeho tady Team Brut těží kolo co kolo. Oni si prostě berou tuhle část mapy stále pro sebe a Fino tady nestíhá zareagovat na spouští dostatečně rychle. Siko se to ještě nebojí, jde dopředu, nakonec Mikey alespoň jednoho hráče zabije, je to Altex na midu, který srovnává na 3v2, Dries a Altex právě teď budou muset klačovat, budou muset sádnout tohle kolo pro svůj tým, jinak se zase dostaneme do těch starých kolejích, ve kterých Team Brut budou ve vedení.
Veď sú obrovské problémy, tým ľudia jednoducho sa nikam nenáhlia, stále čakajú na svojich pozíciách stabilne, maximálne sa tam pošlo práve sika dopredu. Ale ako na Lesinere z akadémy chcú zmeniť tempo, aj keby zrýchlia, tak proste tým ľudia vždycky odchytí, proste emo sú ako keby vždycky popredu, majú tam niekoho, kto dokáže refragnúť spoluhráča a tak podobne. Drizzle teraz vpredu, môže nájsť skill práve na CTčku, odkiaľ už prichádza jeden z oponentov Drizz, nachádza jeden kill Vordon, ale taktiež. V tomto situácii Vordon nachádza posledný kill a Team Brood sa dostáva do vedenia a práve so svojou 13-kou sa čoraz viacej blížia 16. bodu ako prvý. Rozhodně se blíží Sinners Academy, ale pořád ještě šlapou na paty, vzhledem k tomu, že je opravdu přinesou. Dokonce je to AVPčko, OK, ona ani ta utilitka zas tak nestragluje, jak jsem si myslel, je to jediný Mikey, který je o ní ochuzen a s tím se rozhodně pracovat dá. Tady je 26. kolo, začíná docela hezký rozdaný damage, potom dostal 7 z minus 30 od toho Team Knifeu, to se bohužel stává, když se zvyklí hrát Face City a různé další game mode, kde nemůžete utilit poškození vlastním teammateům. To bohužel tady kolo nebude začínat s tímhletím počtem životů, ale to nevadí. Stále ještě možnost i pro něj si tady zahrát ve 26. kole. Podal bez informace na mediu stahuje zpátky, Sinners Academy pravděpodobně zase budou směřovat v TAčkové rampě. To je ale ten postup, který se jim mnohokrát nevyplatil a naopak ve většině případů se jim vymstilo to, že Team Brood jsou tady prostě jako první a že si tuhle část mapy berou pro sebe. Tomu tak ale není ve 26. kole. Tahle část mapy byla ponechána v podstatě na pospas, Sinners Academy si ji můžou zabrat a vyvěsit tam svoji vlajku. Teď 3v4 lokálně na tom Ačkovém sajtu a pokud se podaří dobít právě tuhle část mapy, tak to bude skvělá zpráva pro Sinners. Výborná práca pre tým Sinners Academy, ktorí akoby čakali presne na takúto príležitosť, ktorú im Team Brood poskytli prakticky zadarmo. Oni sa nestiažia najviac ako môžu a najviac stiažiť budú tým, že plantnú bombu a chvíľku počkajú. Budú naozaj úspešní v celej retake situácii. Vardenu vzťahuje, takisto jeho spoluhráči, sa kúptuje komplet 50 hráčov z týmu Brood. Fabulous nachádza prvý kill na Fina, práve cez Smoke. Outtake sa snaží connectnúť ďalšie strely, to sa mu aj darí, Fabulous eliminovaný. Vardon, ale v ďalšej príležitosti bude práve on, keď sa bude zrejme rozhodovať o tom, kto bude ďalšie eliminovaný. A je to skutočne tak, Vardon nachádza kill na Vora, Rixo z MP9, na väčšiu ďalku by sa potrebovala približiť bližšie k celej situácii. Nightingale nachádza ďalší kill, Vardon zase ďalší shot, ktorý smeruje správne. Vardon a Frixos, posledná dvojica hráčov týmu Brood, už na klone Frixos, ktorý teraz defuzuje a on to možno stíne a naozaj wow. Áno. Znova to je ďalší ninja defuse, ktorý proste vidíme v celom zápase. Výborná práca práve pre Frixosa, ktorý proste sa nebál a sadil na istotu. Veľmi to je druhý krát, ale. Je to tak, ale prostě tady, když položíš tu bombu na tomhle místě, tak riskuješ to, že ti tam někdo může stoupnout právě do toho shortu a defnout ti to tak, že na to z té rampy nevidíš. A oni Sinners Academy doplatili na to, že přišli od toho shortového hráče. Velká škoda, ale o to lepší zpráva pro Team Brood, kteří teď jsou ve vedení a opravdu můžou uzavírat. Opravdu se tady můžou konečně posunout i k tomu 15. bodu. Bohužel jejich směrem budou směřovat stále další hudba. Sinners Academy na tom plném loss bonusu ještě s tím, že si vždycky položí tu bombu, tak tvoří hrozbu kolo za kolem a i v tom 27. tady můžou velmi, velmi zaškodit týmu Brood. Nemají k dispozici sniperku, to ale nemůžeme říct ani o té bránící straně, tam dokonce Frixos oslaben na té MP9. Vidíme tady velkou odlišnost oproti té CTčkové ekonomice. No a jdeme do toho 27. kola. Sinners se budou snažit dobít si rampu. Vardon tady klasicky osamocený na Bčkovém položišti, ale tentokrát přichází ten klasický take ze strany týmu Brood trojce, která je tady přítomná a snaží se to kropit hned od začátku, ale tak snahitovaný, ale zase nic. Tady nějakým způsobem rozhodlo, tohle už vypadá lépe. Fino se zbavuje Sika. Po jednou obrátce a čeho položiště méně, Frixu se tam snaží prodělovat, nikdo se ale nenachází na té žluté. A Sinners teď můžou pracovat s tím, že mají prvé čtyřku zase po delší době. Tady stačí zpomalit, tady stačí vymyslet ten herní plán a prostě kdekoliv, kam půjdou, tak naleznou tu výhodu v žijících hráčích. Tam potom by nespomalili až príliš, že by ich potom tlačili čas, to by sa ale stať rozhodne nemalo na Ačko. Samozrejme prichystaná trojica hráčov z týmu Brood, ktorí ešte stále môžu atakovať hlavne na close, to by nemuseli vôbec Sinners na kopec čakať a preto Mikey musí byť veľmi ostražitý. Ešte potom to support flash, ktorý príde od Frixosa, ktorý môže naozaj získať rampu nazad. Fabulous, výborná práca, taktiež Mikey, Paolo a Fino ešte tiež dokážu fragovať. Frixos, ďalší kill, ktorý pripisuje pre svoj tím, i hneď je to 2v2, no a Frixos do smoku sa snaží nájsť eliminácie, nachádza jednu, druhú už nie, lenže Drizz, veľmi skvelá práca, dobrá flexibilita v danej situácii, 13-14 a Sinners Academy chcú naspäť konkurovať a chcú naspäť sa dostať do dorovnania s týmom Brood.
opět velmi bratské vedení, které tady Team Brut měli, protože jak můžeme vidět, tak ty peníze tam prostě chybí. Tady se musí kupovat do nuly, vzhledem k tomu, že ten Lost Bonus je na svém prvním stupni, ve kterém se opravdu nevyplatí šetřit. No a tak upgradeované pistolky uvidíme v kole s číslem 28, s tím, že dost možná se tady bude hrát spíše o overtime v tom kole následujícím, protože tam prostě bude muset přijít Eko. Team Brut tak sází na jednu kartu, na tom kartu je 28. kolo, ve kterém hrajou s velkým oslabením. Warnovi to ale očividně nevadí. A teď se tady schovává, dostane nahitováno, ale stačit na kill to nebude. 4v4 a Warden je rozhitovaný obdobně jako právě Autex na druhé straně, tedy vyrovnaný stav až doteď. Boro a Fino každý po jednom a mělo by být dokonáno. Freaksos bude následovat svoje teammaty do spectate modu. A poslední siko na V4, co tady vůbec může hledat? Je tak sympatický pokus, ktorý tu teraz prišiel týmu Brut v pištolkom kole, kedy sa jednoducho nebali ísť dopredu a tak by to podľa mňa malo byť, nie vždycky len čaká na svoje, to je tá správna varianta a kedy inokedy ako počas pištoliek. Jednoducho bol tam pokus práve na Mide, ktorý mohol aj výsť, dá sa povedať, ako nahle by tam bola skôr spozorovaná práve jedným superov. A teraz už Boro nachádza posledný kill, tým pádom už tu prichádza spomínané vyrovnanie na 14-14, no a teraz prichádza veľký tlak, či už na jeden alebo na druhý tým. Jednoducho oveľa väčší tlak je daný práve na Team Brut, pretože toto je ich mapy, ktorý si vybrali. To je vec prvá. A vec druhá je tá, že tie financie, ktoré sú, tak nie sú dostačujúce na to, aby to bol vôbec nákup. Čiže je jasné, že Sinners Academy dosť možno práve vo výhode nákupu získal 15. bod a potom Team Brut nemôdu môcť dovoliť chyby. Teraz je to ale stack, na ktorý sádzajú a ak im vyjde, tak to bude naozaj enormná pomoc psychiky. No, tenhle tak samozřejmě může být slibný, minimálně v odnesení nějakých těch zbraní, ale rozhodně by z toho nemělo být vyhrané kilo. To by byla velká chyba ze strany Sinners Academy a spíš si myslím, že tady zase budeme bojovat o overtime. První mapa a overtime, to je dvojce, kterou dnes vidíme velmi, velmi často a uvidíme, jestli tady bude dvojce. To máme nabídnutou k dispozici teď, Fabulous pěkně proti Autexovi, stačit by to ale prostě nemělo. No, to tady řeší pomocí svého VIPa a dokonce i s tím Deaglem už šetří poslední hlavu. 14 podle očekávání, Team Brut ale můžou vytáhnout ten nejsilnější možný kaliber a ve 30. kole tak zase zafungovat pomocí fullbuye, tady bojují o všechno. Je to tak, je to o všetko a Team Brut nechcú chýbiť, rozhodenie, mapa Vertigo, ktorú si sami vybrali, ja som spomínala na začiatku, či to je vôbec to správna mapa, proste ktorú chceli, či to je naozaj tá mapa, ktorá im bude až toľko hrať do krát, a napokon aj áno, ale takáto close situácia sa to proste zrejme v ich podaní asi moc nepredpokladala. Teraz to ale všetko môžu obrátiť a môžeme prísť do overtimeu, tak ako to bolo na Inferne proti Dynamo Eklot, možno práve aj v tomto zápase. Autex ale znova do smoku, zabíja Sika a táto situácia začína vyvíjať veľmi dobré pre tým Sinners Academy. Tento si zvládají čím dál tím lépe poradit s tím ačkovým takem, ještě tam Brut zkouší kolo co kolo. Teď ale pozor na to, aby ještě nepřišli o schodiště, protože tady přece jenom je velký risk toho, že palo padne a to je taky realitou. No a Sinners přesto jak moc straglovali na té první mapě, tak teď to vypadá, že to jsou hodně, ještě tady budou uzavírat. Warden a Freaksos 2v5 pro tyhle borce, tím, že Freaksos má pouhých 20 životů. Warden se ještě stíhá otáčet a držet. Tečkový site naživu, ale to je jenom na chvíli a teď je to Freaksos 1v4, kterou prostě nemůže zvládnout. No a Sinners Academy, kteří tady dost možná ukradnou mapy k svého soupeře. No ale Freaksos jednoznačne, ako si povedal, musí ísť do toho a rád by to skúsil a rád by bol úspešný, pretože toto je kolo, ktoré ešte dokáže poslať jeho tým do vedenia. Každopádne klač 1v4 vôbec nie je ideálna záležitosť, lebo práve to prekernou príležitosťou, ktorú nechceš. No a Fino ukončuje život Freaksosa a tým pádom máme rozhodnuté 16-14, Sinners Academy vyhrávajú mapy k svojho súpera.
Tak dámy a pánové, čeká nás mapa Inferno, legendární bojiště, na kterém se rozhodlo už mnoho zápasů. Teď to může být vstupenka Sinners do té světové části Lurker Cupu, anebo ještě možnost pro Team Brut si zabojovat dál v rámci našeho Decideru. Tohle je totiž druhá mapa, no a Vertigo zatím šlo ve prospěch Sinners. Povedme si úprimne, že naozaj tu ide celkom o mnoho. Jedna vec sú nejaké regionálne kvalifikácie alebo minimálne kvalifikácie na nejaké majstrovstvá sveta v Counter-Strike, ako sme mohli vidieť naposledy, či už v mužskej kvalifikácii alebo v tej ženskej. Ale ďalšia vec je to, že ty môžeš vlastne reprezentovať svoju krajinu nielen v týchto majstrovstvách sveta, ale napríklad aj aktuálne v Lurker Cupe. A preto ten tým, ktorý teraz aktuálne vyhrá, myslím si, že to bude taká aj hlavne čest pre ten tým, pretože ten prize pool je síce tiež veľmi lákavý. Hrá sa tam dohromady vlastne o $15,000, myslím, že za prvé miesto bolo nejakých 7 alebo 8 tisíc a je to tiež veľmi príjemná motivácia, ale na druhú stranu proste má tú príležitosť reprezentovať Česko a Slovensko vlastne zároveň, si myslím, že tiež je také povzbudivé. Je to tak, my to neděláme rádi, ale myslím si, že je docela dobrý se tady podívat na nějaké statistiky, vzhledem k tomu, že Sinners Academy si pikli tuhle tu mapu, tak momentálně tady mají 4 výhry k 2 prohrám, co se týče týmu Brut, tak tam je ta bilance 50%, tady Sinners jsou tady opravdu o něco více doma, měli by tady být schopni klidně uzavřít tuhle tu sérii poměrem 2-0, ale jestli někoho opravdu nemůžeme podceňovat, tak je to právě tým Brut, kteří se tady prošli těmi kvalifikacemi, i když tedy neúspěšně, nakonec dostali invite a teď tady mají možnost si zabojovat i o ten samotný postup a já si myslím, že tohle je něco, co jim klidně můžeme přát. Nicméně budeme si muset počkat až na to, co se stane na herním serveru, protože takhle dopředu to typovat si myslím, že nemá cenu. Určitě ano a hlavně si připomeneme, jak dopadlo vlastně tým Brut a tým Dynamo Eklo. To bylo prostě předložení a skončilo to kolko 22-20 alebo něco podobného, kdy tým Brut dokázali zvítězit na tým Dynamo Eklo. Čiže i když ty statistiky nejsou úplně ideálné, stále se ta forma může změnit, stále se může změnit nějaká strategie, kterou hráš, alebo teda strategie a to možno podobné uvidíme právě i teraz. A mě by hrozně zajímalo, že ako sa k tomuto celému vlastne stáva práve tým Brut, celému tomuto vetu, pretože zahrať si Vertigo ako vlastný mapik, zahrať si Inferno, ktoré si v predchádzajúcom zápase dal ako vlastný mapik a následne Nuke podľa mňa nie je úplne najhoršia kompozícia práve map pre tým Brut. No z pohledu týmu Brut to veto rozhodně vyhráli, ale bohužel tedy ta první mapka nedopadla pro ně a budou muset zafungovat na tom Infernu, ale máš pravdu, že to jsou mapy, na kterých oni jsou komfortní, navíc teďka tím, že jsme na mapiku týmu Sinners, tak oni si samozřejmě můžou vybírat stranu a pikli si ty CTčka, na kterých působili mnohem jistěji právě v tom minulém zápase a to znamená, že teď by tam třeba klidně mohl padnout i ten dominantní výsledek 10-5, 9-6 v té první půlce a to by znamenalo, že pak budou mít nakročeno mnohem lépe k tomu, aby nás tady třeba i poslali do toho finálního decideru. Nicméně nesmíme zapomínat na to, že Sinners Academy opravdu jsou tou nejsilnější akademií, kterou tady momentálně v těch tuzemských podmínkách máme a že právě oni jsou tady ready to uzavřít tím poměrem 2-0. Ten počet vinů, které na Inferno mají i proti velmi, velmi silným celkům, tak je zarážející a opravdu mě těší, že i takovéhle týmy se nám tady rýsují a že do budoucna se tady třeba setkáme s novými tvářemi. To je pravda a hlavne treba podotknúť to, že aj keď Sinners Academy sú naozaj tú najsilnejšiu akadémiu, ako si ty sám povedal, tak vždycky taký malý zlomok chyba k tomu, aby sa niekam dostali. Jo. Aby sa napríklad dostali aj na MČR, jednoducho oni mohli ísť vlastne k tomu finále alebo teda k tým zápasom, ktorú už sa teda diali či už v Prahe alebo v Bratislave a vždycky to bol naozaj zlomok, ktorý im proste chýbal. Uh-huh. A teraz si to určite nebudú chcieť nechať uísť. Rozhodne nie a my si jednoducho nechceme uísť nechať ani mapu Inferno, na ktorú sa už môžeme pomaly, ale isto ísť pozrieť. Na to, hra nám pomalu startuje a my se můžeme přesunout přímo na herní server, kde nám tedy začíná ten první pistol round. Team Brut na pohodlnější CTčkové straně, vypadá to, že klasicky půjdou do té své obvyklé investice jednoho kitu doplněné čtveřicí kevlarů. Sinners Academy tady mají jeden smoke a jeden flashbang a to by mohlo naznačovat nějaký rychlejší postup. Znova tam Sinners Academy teda pôjdu takým tým defaultom, môžeme to nazvať, kedy sa na banáne budú snažiť získať svoju kontrolu. Práve oni. Najprv Fino a Michael, ktorí pôjdu ako prví. Autex hneď za nimi a tu ale je silná dvojica hráčov. Timo Brut. A nielen dvojica, ale konkrétne štvorica hráčov, ktorí sa budú snažiť brániť celkovému prieniku. Výborná práca pre Pala, ktorý získal double kill, chce ísť pre triple, ten mu vychádza a možno 4K, ktorý nájde. Napokon náboje nestačili a posledný Dries, ktorý žije a ktorý ešte prežíva, bombu nemá v svojich rukách ani na pleciach, ale za to jeho informácia už je konutá, Dries versus petica hráčov. To je naozaj veľmi komplikovaná situácia, z ktorej sa len ťažko dostáva a teda všetci smerom k nemu a tu už proste nemal čo spraviť.
Zase velká úspěšnost těch vyhraných pistol roundů pro Pimbrus, kteří tady opravdu velmi dobře fungují, jak na Vertigu, tak tady na Infernu, kde přečetli svého soupeře na výbornou, měli tam připravené 4 hráči na tom Bčkovém sajtu, no a tím pádem teď budou moci nakupovat velmi silné kalibry, jsou tam M4, jsou tam MP9, na druhé straně se ale půjde do Forsu, tak tohle je docela atypický nákup, tam jdou všichni do nějakých díglů, jeden tech, ale nechávají si tam $1,300, tedy těžko říct, co si o tohle nákupu slibují, fungovat to může, zmas soupeře to definitivně může, ale nějaká větší naděje na úspěch tady prostě není a pokud tohle si ten zvládnou vyklepat, tak to bude zase tragédie pro Team Brut. Byl znova připravený a taktiež aj na fragovanie. Znova je to skvělý začátek pro Team Brut, ale Mikey chce ukázat, že aj on má čo ponuknúť z strany Sinners Academy. Mikey čaká trpezlivo na tu hlavu, ale jediné, čo dostáva, tak sú hity práve od Pala. Sinners Academy mierne zmiernili tempo a spomalili svoje strategie. Chcú sa dopustiť ďalších chýb a ďalších strát svojich spoluhráčov. No a to bude Bčko a cez banán bude putovať cesta. Týmu Sinners Academy je už ale pripravená dvojica, Fables nachádza prvý kill, takže tam ostáva Dries, ostáva Autex. Na dvojka hráčov z teroristickej strany, ktoré ale aj tak idú dopredu a púšťajú sa do 2v2 práve na banáne. Aktuálne už aj na Bčkom side Fables dáva k nepríjemné hity práve cez smoke svojim protihráčom. Na jednej z tých riskantných pozícií sa aktuálne nachádza aj Fables, ktorý nachádza kill a posledný Autex, ktorý má len deal v rukách, ale ak by sa mu podarilo šupnúť nejakú tú hlavu ako práve teraz, tak to môže byť skvelým začiatkom. No ale Fables to celé ukončí, ale aj tak výborná práca, krásna strela, ktorú nám to teraz Autex predviedol. Jo, tohle se hodí, rozhodně minimálně pro to boostnutí té sebedůvěry do dalších duelů, které tady budou nadcházet. Nicméně Team Brut potvrzují druhý bod a to je prostě krušnou realitou, se kterou se tady Sinners Academy budou muset smířit a oni si teď můžou dovolit nakoupit zase o něco více, takže OK, už ten nákup v celku chápu, tam prostě jdeš do těch o něco silnějších pistolek ve druhém kole a pak si ty kevlary s pistolkama koupíš v tom kole třetím, nicméně bude to prostě 3-0 vedení pro Team Brut, pokud se tady nestane nějaký šílený ústřel. Vzhledem k tomu, co jsme viděli v tom minulém kole na konci, tak je to možné, ale stále velká výhoda, co se týče arzenálu pro bránící stranu, to ještě k tomu připisuje ten Antikil a teď Team Brut mají tu zásadní výhodu. Ta výhoda ale ještě stále nemusí být využitá, ale tak či onak. Olšison 3 ide teraz rýchlejším tempom pre Sinners Academy, ktorý získal hneď prvotný kill a to môže byť naozaj pozbudie, bo to, ale opäť tu je frak. Paolo pripravený na to, čo tých hráčom z longu a medzi tým sa ale musí flexibilne otáčať na každú stranu. Paolo s ďalším killom a rád by zaútočil práve na ďalší frag, medzi tým posledný finál. Z strany Sinners Academy nachádza hlavu na Pala, 1v3, z ktorej teraz musí čeliť. Pre neho si nevyzerá úplne ideálne v pomere životov, ktoré aktuálne má. Ale čo je dôležité, tak je tá bomba, ktorá je znova dropnutá. A on proste Fino sa tu nemá ako hýbať, nemá čo robiť. Vie, že je nahitovaný, vie, že jeho enemy hráči až toľko nahitovaní nie sú. A tu proste môže len čakať. Čakať na to, či Team Brut náhodou nepôjdu dopredu. No ale vypadá to, že by si jim chtělo, protože i oni si uvědomují to, že ten finanční polštář u nich ještě není na úplně optimálním levelu a že by neměli ztrácet ty zbraně. Rozhodně ne v takovýchhle kolech. Siko s Palem, to jsou zrovna ti hráči, kteří mají u svých jmen ten největší počet dolarů a budou si moci dokoupit úplně bez problému. Jakkoliv další eliminace by ale znamenala nutnost třeba nějakého dropnutí nebo nutnost hraní v oslabení. A to by se jim nehodilo do krámu. 3-0 Team Brut tedy velice pěkně vedou na mapě Inferno, minimálně v tom úvodu. Teď ale Sinners Academy můžou konečně vytáhnout ten plný kalibr. Teď tady dokonce Dries může dropnout i po Finovi, takže uvidíme velmi, velmi zajímavý duel mezi Palem a Finem. A Inferno upřímně oproti Vertigu zase skýtá o něco lepší možnosti pro ty snipery. Tady doufám si říct, že se právě ty vypadají využít podstatně lépe. Mně se velmi páčilo na Vertigu, jako náhle nebyl právě Palo, ten hráč, který má lápečko v rukách, ale právě Siko, myslím, na jedno alebo dvě kola a celkom mu to dobře střílelo, takže já bych se nedíval, kdyby naozaj Team Brut kluně sjali po double AWP setup, kdyby mali naozaj těch financí o kusok navíc. Například kluně je v overtime, jak bychom se dočkali. Klidně bych taky něco takového viděl, jako to je samozřejmě super změna, která tady může i přispět, jakmile se toho vypadá dotkne někdo jiný, tak tam zase se hraje trošku jiným způsobem, může ti to taky třeba pomoct, když se ti nedaří s nějakou tou primární zbraní, kde se ti nedaří držet ty spreje a tak dále, vemeš do ruky vypor, až tam nějaký multiky, ale najednou to všechno začne fungovat, ale
zatím to tady není potřeba. Zatím se Nurse Academy docela pohodlně vybíhají na Ačkový site, tam mají velkou kontrolu, co se týče té midové pozičky. Ještě se nepustili skrz ty apartmány, takže nemají vyčištěný short, to zabere, to možná použití nějakých utilit. A tady Pal velice přesvědčivě vyřazuje Bora ze čtvrtého kola, tím pádem teď už je to všechno jen na té Ačkové ofenzivě. Musí se jít dopředu, není na co čekat. Mizí dokonce mapa za zády, tam teoreticky kdokoliv může vypušovat dopředu. Siko si vypomůže smoukem, aby to říct one way. A Warden je tady připravený na ten neočekávaný úhel a tady se to kropí. Nádherně zvládnuté ze strany týmu Brood, kteří to tady ukorigovali opravdu na výbornou 4-0. Velmi zaslouženě a už se tam budují ty peníze, kdy mají skvělou výchozí pozici. Skvělé krytie, které tu teraz Team Brood mali právě na Ačkovom side a já si nerad z akademii len můžu uvažovat, co teraz budu robiť, protože oni mali strategie a zatím jim ani jedna nevyšla. Zatím se v podstatě k plentu takmer ani nedostali a to je hrozná smola právě pro tento tým. Teraz stiahnu právě do 2000, kedy si nakoupí teda maximálně upgradované pištolky, tomu co jednoho smoku se budou pokoušet právě dostat pravděpodobně na Bčkový side. A že si počkáme, či tam přijde nějaký hit za AWPčkom, napokon nie. Takže trpezlivo znova čakajú zo strany Sinners Academy, vidíte, že sa nikam nemusia hnať, ale práve s pištolkami. Je to jedinečná príležitosť, kedy kľudne ísť do nejakej agresie, ťa nemusí stať až príliš veľa. Jo, tady bych klidně i rád viděl nějaký agresivnější play, protože přesně jak říkáš, tady není čím, co by tedy Sinners Academy mohli ztratit. A vypadá to, že to i budou zkoušet. Dobili si banán bez použití jakýchkoliv granátů, bez předání jakékoliv zvukové indicie a tým Brood tak nevědí, co se tam chystá. Tady před tím Bčkovým sajcem, pěkný granát. Aha, prodělává tam něco zpátky pomocí Deaglu, ale ta se mi neúčinkem. Flixo si vypomůže smoukem, minutka dokonce a používání utilit, které Brutu opravdu ponechává velkou kontrolu nad mapou. To se tady snaží dostat se dopředu, velice koordinovaný Tumen Tower, ale je potřeba si poradit, hlavně s Palem, který se tam nachází na tom longu a Fino se o něj postará, teď je tam najednou nejsilnější zbraň, která leží na zemi a oni Sinners ani nepotřebují, Warden tady ještě úřaduje, otázka jestli si ale poradí s tím sebraným VIPem, je to právě na něm, aby udržel Ačkový site nad vodou a Utex se mu vydává na plotky, to snad není možné, Sinners Academy zase pomocí těch slabých zbraní vykouzlili hratelnou situaci, 2v3 Fabulous a Flexos ale tohle budou zkoušet. Musia to skúsiť minimálne aspoň na savenutie zbraní a v daný čas už im nič iné neostáva. Sú tam financie, ale nemá už žiadne informácie o tom, kde sa môžu nachádzať ich súperi. A proste naozaj krásne kolo, ktoré tu teraz zahrali. Proste tuto si to kompletne Sinners Academy rozbrali len pomocou dealov, ktoré mali k dispozícii. Naprosto excelentní, dokonce 3 odnesené zbraně, které teď velmi prospějí té téčkové ekonomice. Když se už začíná pomalu a jistě budovat a již bude velkou, velkou hrozbou proti týmu Brood. Tady pozor, aby ještě nějaké sebující hráče nesmetla bomba, když tady doplatil na ten ohromný rádius, který na Inferno je. Abych to upřímně docela rád viděl, kdyby třeba v CS2 se tohle trošku snížilo. Vzhledem k tomu, že když máš prostě 40 HPček a už jsi na second midu, tak tě ta bomba stejně zlikviduje. No, 4-1, 3 body, které ještě chybí Sinners Academy na dotažení týmu Brood, kteří se rozhodně nechtějí vzdát svého vedení tak jednoduše. Kupují další full buy, teoreticky ještě jeden, minimálně poloviční nákup tam v záloze je, takže ještě úplně nestraglují, co se týče té ekonomiky. Mají tam AVPčko, mají tam rifly a mají dokonce plný počet utilit. Tohle se bude velmi těžké pro teroristickou stranu prorazit. Ako si spomínal vlastne damageovanie bombou, tak ja si pamätám takúto situáciu, kedy bola bomba plantá na Ačku, jeden z hráčov saveoval na banáne a proste ho to tam zabilo. Toto je proste hrozné sklamanie, ktoré proste máš, kde sa máš schovať pred tom bombou. Ale tak Siko, Dries fragujú a pak majú kompletne vyčistené od toho hráčov. Výborná počiatočná práca týmu Sinners Academy, ktorí už takto získavajú výhodu, ale túto výhodu nebudú využívať. Oni stále čakajú pred banánom a na banáne a skutočne pôjdu na Bčko, kde už zostáva posledný Flixos, ktorý môže jediný zasiahnuť s týmu Brood. Ale Mikey, ten si dáva obezretný pozor. Taktiež aj celá trojica hráčov týmu Sinners Academy. Vada nikam nejde, stalo slova v pite pre nejaké informácie, ak by to bolo nutné. Ale je to skutočné Bčko, aj keď to mi ťažko uveriť práve pre tohto hráča. A hlavne, že nie je žiadna informácia konutá, to je dôvod toho ostávania práve na side. Prichádza Boro s krásnym killom zas a znova do smoku. Tých smokeov tu máme naozaj nespočetne veľa dneska. A je to taká príjemná zmena oproti tomu klasickému CS-ku, kedy naozaj všetci na tú istotu a proste vyslovení tie strely akurát do hlavy. Toto je takéto proste buď hop alebo trop, že buď to proste do toho smoku trafíš, alebo sa prezradíš a nič nezískáš. Ale aj tak krásna práca znova Sinners Academy si veľmi dobre vyčistili práve apartmány a tým pádom ako keby dali takú
falošnú indíciu toho, že by možno smerovali s touto výhodou na Ačkový site, čo nebolo pravdou a tým pádom sa teraz dostavujú aj k úspechu plantnutej bomby a taktiež aj čoskoro získané okola. No, človek by řekl, že když děrveš s touto menou M-kou a nejsou tam vidět ty střely, odkud vlastně míříš, tak bude těžké tě nějakým způsobem vyřadit, ale Borovi to je prostě úplně jedno. Boro tam vysprejuje, najde kill a pojistí druhý bod pro Sinners Academy. Nejen on, tedy samozřejmě velká týmová práce, která tady proběhla, každý z toho týmu si tam připsal ten důležitý zářez na svoji plažbu. 4-2 Sinners Academy začínají srovnávat a teď otázka toho, jestli tým Brut chtějí nakupovat toto tohohle kola. Vypadá to, že ano, už tam byla dropnutá jedna M4, jedno AVPčko, palo tam nemusí ani investovat do té helmy, stejně tak Frixel, stejně tak Fabulous. Tohle je skvělá příležitost, jak ušetřit minimálně tady těch $350 za CTčkovou stranu. Jakmile už víte, že vaši oponenti mají pouze ty AKčka, pouze ty VIPa, tak není důvod vlastně tu helmu dupovat. On se to je snažil něco najít rychle, to se mu nepodařilo, stahuje zpátky a volí se zase pasivnější se ta testa nebudu. Ne tak pasivně jako v těch minulých kolech, přece jenom je tady v přesunuté pozici Sikl, ten se snaží využít svého SMGčka na maximum, zatím ale stále bez jakéhokoliv kontaktu a Sinners Academy vypadá, že budou mít prezenci na všech částech mapy. Tohle je kolo, které bude velmi matoucí pro CTčkovou stranu. Bylo si ale může počkat pomocou Famasu minimálně na jeden kill alebo informaci, kterou dokáže poširovat, ale Sikl, pozri se na to, jeden kill získal a to by mohlo úplně stačit. Autex ale potom dokázal opätovať kill. Nebolo sa chcel stiahnuť, ale pozor, aby toto stiahnutie nestalo tým Brut celé kolo, pretože sú to Sinners Academy, ktorí jednoducho pokračujú smerom na B. Fino, ten si stále počká. Nebolo stále ostáva taktiež práve na Bčkovom sajte. Na CTčku ešte nerozhodný, práve Frixos, ale Wardon, toto môže byť veľmi podstatné, toto bude tá impact pozícia, práve Wardon, spoločne taktiež aj s Palom, ktorý môže rozhodnúť, krásny obrad Michaela, no a získala tým pádom ďalší kill, Michael sa o to postaral, taktiež potom ale Palo, získala double kill, tomu sa pridáva aj Fabulous, posledný Fino, ktorý žije, ktorý to celé začal, nachádza ďalší kill a teraz môže prísť rýchle otočka práve na Ačkový sa, kde sa absolútne nikto nenachádza, ale musí byť naozaj dostatočne rýchly a dostatočne obezretný na to, aby im tam nenarazil ešte práve z longu, práve na Frixosa. Ak sa dokáže Frixosovi vyhnúť, toto mal byť jednoznačne bomb plan a následne retake situácie, do ktorej Team Brut pôjdu. Rozhodně do ní půjdou a Fino tady vyhrává minimálně ten sprintovací duel, který si rozdal právě s Frixosem. Položí si bombu a Brut to budou zkoušet. Fino má ale nabídnutou skvělou možnost k tomu, aby tady získal třetí bod pro Sinners Academy. Tohle je klač, který nejednou už právě tento borec zvládl vykouzlit. I v Lordgar Cupu by si chtěl připsat tohle důležité zabití a tohle důležité kolo právě ve prospěch svého týmu. Frixos už jde pomalu, ale jistě dopředu. Fino ho dost možná zanedlouho spotne. Je tam jeden smoke, se kterým můžou pracovat. V pozicí finále nebude příliš efektivní. Fino se zbavuje prvního hráče, může ještě najít druhého. Tohle se bylo opravdu excelentní klas, kdyby se to povedlo. Fabulous se ho sice zbaví, ale přesto Fino posmrtně vyhrává tohle kolo položenou bombou. 4-3 Sinners Academy na kontaktním bodu a velmi, velmi důležitý klač. To je ale jedna jediná vec, ktorá tu proste teraz rozhodla. Hlavne po tom závere, ako náhle to bola 1v2, proste Team Brut išli jednoznačne do retakeu. Tam proste nebolo na čom rozmýšľať. Nastal problém vtedy, kedy Fables musel jednoznačne stiahovať Bčka. Proste ten rotate trval až príliš dlho a ísť na dueli 1v1 proste nemáš takú veľkú váhu a keby to nevyšlo 1v1, by sa veľmi ťažko uhrávala pre Team Brut. Proste ako náhle Team Brut by to mali práve Fables, ktorý by pozeral z CTčka na celú situáciu na Bčku, dokázal by rýchlejšie stiahnuť. A za ten čas by tam jednoducho nestihol Fino prísť do pitu. Tam by ho ešte odchytili, nemal by sa kde hýbať a mohlo by to inak dopadnúť. Fino ale eliminuje Frixosa, výborná práca práve pre ňu aj pomocou Kobe. No a Wardon, ktorý si teraz môže vydýchnuť, ešte nejakú tú dobu nikoho neuvidí z týmu Sinners Academy. 250 čaká, Dries, výborná práca, ten Zeus nebol úspešný, ale bol to tesne vedľa, ako by ťa hráči naozaj vypočuli a ten Zeus by ti chceli predsa len dopriť, ako si spomínal v prvom zápase. Je to škoda, že Zeusu tady mohlo být hromada, ale nakonec jsme se nedočkali ani jednoho jediného. 2-2, co znamená tedy čtvrtý bod, který by Sinners Academy měli doručit relativně jednoduše. Fabulous s tím ještě jako jediný může něco udělat z té CTčkové pozice, ve které ještě může koukat do Arče, ale vzhledem k tomu, že všichni ze Sinners Academy postupují skrz short a tady není žádný odpor ze strany týmu Brut, tak opravdu položená bomba bude znamenat čtvrté kolo. A teďka otázka, kolik zbraní se tady podaří zachránit. Rozhodně nic nezachrání Warder. Fabulous tak poslední z 58 životů a ten se tam zdržuje uprostřed toho CTčkového spawnu. Tam může dostat jednoduše obejít, to je z té druhé strany, a nebo to bude Boro, který se s ním porodí jako první.
Důležitý duel. Fabulous vyboostovaný nahoru, ono to neskontroluje. OK, Fabulous vyzvázne, ale spojí z toho prvního duelu, ale teď ta má příliš toho cílu a s tím se vypořádáte záda. 4-4 bez jakéhokoliv sejmu pro tým Brut. Ti se ale budou moci nakoupit tak jako tak. Ale je skvěle vidět to, že keď aj tým Brut prehrává u kola, tak dokáže prostě damagovat na Sinners Academy a tím pádom Sinners Academy musí prostě každé kolo daskle regulérně dokupovat. A je to hlavně vidět na těch fragech. Hovorí se, že prostě fragy nejsou všetko, ale dokáží zajít naozaj takovou tu menší výhodu v tom, že tvoj super, ako náhle ty začneš vyhrávat po väčšom skloze a prehrávaní kol, tak tvoj super prostě nemusí mať hneď na nákup, ako náhle vyhráš to jedno kolo. Je to tak, je to rozhodně tak a ta ekonomická stránka hry je něco, co prostě nesmíme opomínat a něco, co teď momentálně hraje do karet. Spíše se Sinners Academy. Pěkně ozené hečko, ten utility damage na Infernu obvykle bývá velmi vysoký, ale v tomhle počtu ho nevídáme zase tak často a Mikey ten to tady rozetnul opravdu excelentně. Je tam ještě jeden hráč na Bčku, to je něco, co Sinners Academy teoreticky nemusí čekat a co může vyústit. Alespoň nějaký ten kill na zpátek. Ona nezdává svůj život za cenu informace, ale to nevadí. Sinners mají s čím pracovat, mají s čím hrát, můžou se vrhnout do opačné části minimapy a Siko tady bude muset odvést opravdu velkou spoustu práce. Podaří se mu to proti Drizovi, že by ještě Brut stihli zachránit tohle kolo. To by bylo opravdu důležitý flash. Siko proti Autexovi už ale nestihne zareagovat. Warden a Phryxos, to je ta zbývající dvojce a Warden je jediný, který teď bude v dispozici v té přímé akci, jak se právě rozbíjá na Ačkovém sajtu. S prvním si poradí, otáčí se šikovně. Ale ten Molotov by ho měl vyhnat z toho silného úhlu a navíc Autex by ho málem připravilo o hlavu, kdyby tam se trvalo. Bavé dvojka v afterplantu, možnost pro oba týmy to ještě vyřešit, Phryxos ale dostává nahitováno, je to naopak on, který tam uřeče tu hlavu, Mikey proti dvěma. Mikey ten raz má naozaj veľmi rušno z každej strany, či už zo shortu alebo z longu. Jedine, čo mu dopomáha, je aktuálne ten smoke, ktorý už ale vyprchá, musí si vyprať, vybrať si správne, nachádza prvý kill, ale stále to jedna jednotka a Phryxos, nebezpečne, ale isto, prichádza z longu, takisto ako predtým, už našiel dva killy, tak môže nájsť aj ten tretí, to sa mu darí, Phryxos získava tento duel a tým pádom získava aj piatý bod, konečne ten piatý bod, ktorý mierne stagnoval pred tým Brut. 4-4 a najednou jsou to Brut, kteří tady zase berou ten výherný bodík pro sebe a kteří hlavně pro sebe berou naspátek alespoň část té ekonomiky. Ta teď nebude úplně ideální, tým Brut budou muset zvolit oslabení na některých z hráčů nebo zase oželet nějaké ty head armory. To je ale dvakrát trápit nebude. Čtveřice M4 už tam byla zakoupena, na druhé straně Sinners Academy po zuby ozbrojení i oni s pomocí AKček. Chybí nám tam AWP, ale očividně Sinners nemají ve svém repertoáru tuhle zbraň a v tomhle téčkovém defaultu ji nezvládnou využívat tak efektivně, tak si prostě řekli, OK, jdeme to zahrát s AKčkama. No a proč ne, fungovat to samozřejmě může. Desáté kilo se nám rozbíhá klasickým takem baránů, který tým Brut nebojují zas tak agresivně, jako jsme třeba mohli vídat v tom souboji proti DNA. Mikey je zase půjde dopředu jako první, že by to bylo on, který tady opět uštědří nějaký ten double. První se mu povedla, na druhého má informace, ale nechce píkovat dopředu Fabulous. Nakonec odnáší double právě on. Pomocí granátu tam ještě totiž předtím ukončil jednou z hráčů a teď je z toho 3-4 situace. Sinner se snaží otočit své směřování k Ačkovému sajtu, ale těžko říct, jestli se tam budou včas. A další frak, který přišel od Pala a tým pádom ale dává příležitost Borovi, že se musel prezradit. Bro ale tým pádom může prejít postupně cez Ač, aj taktiež na CDčko, kde ho ale můžu ohrozit minimálně dva hráči z týmu Brut. Driz ale postupuje longkom a napokon to nebude cez CT, cez které Sinners Academy půjdu. Ale mezi tým Fabulous může získat výhodu. Může získat výhodu v informácii so svojím spoluhráčom na připravený na případný refrakt v tom, že banán je kompletně čistý, ale tým pádom sú obete toho, že můžu prísť ľahko o CT, o ktoré sa ale Boro nestará. To je miernou výhodou, ktorú teraz aj tým Brut má. Našťastie pre Sinners Academy. Fabulous čakajúci na mide, ale mid je práve tou cestou. Skadiaľ Sinners Academy nepôjdu. Sinners Academy sa snažia vyvíjať tlak v podobe neistoty, ktorú tým Brut môžu mať, v tom, že nevedia, kde sa nachádzajú. Boro už pripravuje zo pár utility, ktorým si môže dopomôcť práve na site plentu bomby. To je ten základ, po ktorý hráči jednoznačne pôjdu. No a tu už ho dvojica hráčov Sinners Academy pripravili na site. Siko posielal zo pár hitov, Driz nachádza kill. Tentokrát ale Siko nachádza ďalší kill a môže zabiť toho plentujúceho hráča, ktorý ani neplentoval bombu. A to je teraz to podstatné, on musí ísť po ten instantný plent, ale napokon ani nie. Sice nachádza kill, ale ďalší hráča tam nemá v blízkosti a Driz stráca príležitosť plentnúť bombu a taktiež aj vyhrať celé kolo pre svoj tým. Velmi těsná 2v2, kterou jsme tady mohli spatřit, ale nakonec přeci jenom tým Brut z toho vychází podstatně lépe. Sinners Academy bez položené bomby přesto můžou nějakým způsobem nakupovat a odvrátit to, že tým Brut tady zase najednou na nějakou výraznější
Linku vítězství. Zatím jsou to tedy dvě kola v řadě, které CTčková strana byla schopná uhrát po těch čtyřech. Ze strany Sinners Akademky. No a zase relativně srovnané nákupy. Boro tady je sice oslabený v podobě té Mac desítky, ale i tam může tou svou zvýšenou kadencí hodně překvapit. Třeba na ten close range. Agresivní postup. Balo tady získá ten první kill, tady ale připravený Dries nestihne ten refrag. Mikey by ho mohl zastoupit na midu, mezi tím Siko, ale likviduje dalšího hráče v apartmánech a tady ty trady přeci jenom nakonec favorizují CTčkovou stranu. Při V2 a tým Brut mají tu výhodu jednou žijícího hráče. Nesmí jít ale agresivně dopředu, jinak Siko odevzdá tuhle výhodu okamžitě naspátek a máme 2v2. Jako v tom minulém kole, teď ale Sinners Academy můžou vymyslet něco trošku překvapivějšího. Určitě ano, teraz mám více priestoru a nemusí se bát o tom, kde se nacházejí jich enemy hráči. Teď jsem teda s tým Blood byli pokojnější v celém kole, jako náhle přišli už do pár hráčů, ale s tým Bordom se snaží tak vydobit nějakou tu pozici v apartmánoch a získat informace, které mu můžou pomoct následně v tom, že má někde odrotovat směrem na B alebo ostat na své pozici. Mezi tým ale připravený. Právě jeho spoluhráč na Bčku. Frixos bude muset být úspěšný a toto kludně může být double kill, tak správně chytne správný čas, nachází první kill, vie o druhém hráčovi, bomba ale dropnutá. Frixos úspěšně uchází smrti a Fino sa může dostat k plentu, ale potrvá to nějaký ten čas, už na balaně aktuálně. Připravený právě Vordon, který může pomoct v celé situaci svojmu spoluhráčovi. Frixos ještě pozerá právě do kostela, či tam náhodou nikoho nespotne, ale je to Fino, který čaká těsně blízko. Frixos a Vordon, čo skoro spojia síly k tomu, aby vyčistili celý side a eliminovali finále, že Fino stále může zakročit. Fino může být ten hráč, který ještě dokáže při Sinners Academy získat celé kolo. Fino ale teraz vie, že hráči už jsou jednoznačně na side, ale počkat, jeho prostě nikdo nekryje. Frixos se teraz sice schová, ale Fino nachádza první kill a tím pádem získává čas na to, aby Frixos prostě musel jít dopredu. On jde dopredu a ten čas? Defuse, je tam bude čas? Ty otázka, ale to by asi malo být přesně na pár stotiněk. Wow, sedmička pro tým Brut, která tam bude připsaná samozřejmě po resetu toho kola, to znamená tři kola v řadě. Sinners Academy tady nezvládají další ze svých fullbajů a teď zase po další době budou muset hrát ten oslabený nákup. Jsou tam taky, je tam jedna Mac desítka, která samozřejmě tvoří dost možná tu nejsilnější část arzenálu Sinners Academy, ale i s tímhle nákupem už jednou zvládli prorazit. No, uvidíme tak, jestli i na Infernu zopakují tu parádu. No, zatím se tedy postupuje agresivně do toho baránu, to je přesně ta pozička, ve které můžeš využít těch rychlopalných zbraní. Fabulous zastoupí Wardna, poradí si společně s Mikem. Volnými silami tedy. Warden na 31 životech, to ale nebude vadit, vzhledem k tomu, že teď je směřována zase pozornost hráčů Sinners Academy spíše k tomu Ačkovému sajtu. A tam i rotuje další z Bčkových obránců, Frixos, který tam původně byl umístěný, teď podpoří právě tuhle část mapy, která to tak moc potřebuje. Autex ale vyřadí jedno z hráčů, tohle se nemělo stát, najednou mají úhel na Sika, přichází tam smoke ze strany Frixose. Aby alespoň pozdržel ten útok z apartmánu a Warden tady poodhalí Bora, to je jeden z killů, který tam teď padly. Dva celkově na mapě a je z toho 2v4 a 3 se snaží ještě najít ten duel do pitu, ten mu ale není poskytnut z druhé strany. Siko se snaží vypíkovat, snaží se zabránit tomu bomblentu a ono se to nakonec podaří. Bomba si se týká, 800 navíc tam bude, ale osmička pro tým Brut. Je tam zvláštní, ale je to bomplen, po kterých hráči tomu Sinners Academy išli a to se jednoduché nedá odopřít, to, že to zahrali na oči, jako zkrátka věděli. Samozřejmě byla tam příležitost, ale co byla skvělá příležitost, tak byl právě Autek, který mohl najít double kill so svým tekom, kdyby byl kusok odvážnější, ale nemal ponatia, kde se můžou hráči přesně nacházet a byl to hlavně obrovský risk, do kterého by išiel. Důležitý byl ten prvotný kill, který získal a následně i plant, jako kterému teraz ty financie vyzerají o poznání lepší na straně Sinners Academy. 8-4 a Sinners Academy určitě budou chtít právě se jí zbyt po ten 7. bod. A posledně bodu, aby to bylo čo nejtěsnější skóre, aké len aktuálně může být. Je to přece ich mapy, ale dobré víme, že tým Brut předvedli naozaj skvělé Inferno aj proti týmu Dynamo i Cloud a radí. Určitě zopakují podobný scénář aj proti týmu Sinners Academy. A pozor, protože tam opravdu ta téčková strana byla přesně tou, která nebyla úplně schopná stačit na jejich soupeře a to se dost možná může zopakovat i potom, co Sinners Academy switchnou právě na tu defenzivu. OK, tady ty killy neměly padnout, tam alespoň jeden na zpátek přijít měl, tedy alespoň rukou Frixose. Po čase, potom co mu umřeli, jeho oba kolegové přichází.
Nicméně 4v3 velmi favorizuje tým Sinners, kteří se teď ještě otáčí do Ačkové sajty. Tady je pouze Siko. Pouze Siko, který to může bránit a teď už ani on. No, to nemá palo zkoušet. Tohle by dost možná měli savenout. Tohle je kolo, ve kterém se můžou připravit o všechny finance do budoucna, do té první poloviny. Oni ale ještě hledají nějaké ty duely. Palo, kde to tady minimálně jeden z těch entry killů našel, tak nějaká naděje by tu byla. Teď už ale ne. Priklost saveuje na té Ačkové spawnu a Palo chytře nešel hledat ty jednotlivé killy. A bude tady sejmovat i on, jen 4. No, po 4 vyhraných přišlo i 4 vyhrané ze strany Sinners, pak zase 4 vyhrané ze strany Brutu. A teď se nám dost možná ještě zopakuje tenhle ten pattern, ale s tím, že maximum, které teď Sinners můžou dosáhnout, je 7. Samozrejme Sinners Academy so svojím nákupom, myslím si, že pre tým naozaj je bravúrny play, zober si to štvorica prežitých hráčov a takmer v podstate ani nehitnutý. Jediný Fino, ktorý bol eliminovaný a to tiež proste bolo na banáne. A v daný čas, keby tu prišiel nejaký ten Nate, rozumie by to zamiešalo kartami, ale tým Brutus niečo také neplánujú. Tu prežíva celá šestica posledných žijúcich hráčov, Sinners Academy s získanou 5 a teraz tým Brutus. Tých financií ešte majú zo pár a na toto kolo im to rozhodne. Bude stačiť, ale otázne je, ako to kolo dopadne a kto si potom bude môcť dopriať a kto práve nie. Tady zase chybí AVPčko na té téčkové straně, zbraň, kterou tam prostě Sinners Academy ze zásady nekupují. A to je upřímně docela zajímavé, protože Palo teďka si může střílet o to lépe. Ne, že by se mu nějak dvakrát dařilo. 11-9 to není asi to skóre, které bychom hledali u tak dobrého bipaře. Nicméně to se klidně může napravit i směrem do té druhé poloviny, kdy třeba za téčka najde tu svoji efektivitu. Je se snaží vyčistit banán, tam ale není nikdo, koho by mohli poškodit. Ty hozené granáty, pěkná těrovačka, že by tam padl ten kill, ne? Nakonec na Sika, který se tam snažil zachránit svého teammatea, Palo ještě dostává nahitovanou za 40. A tohle je důležitý otvírák, který si tady Sinners Academy mohli připsat ve 14. kole. Půjdou dokonce dopředu, budou navazovat na ten prvotní úspěch, který se tady bude snažit otvírat na shortu. Zatím tady k bomby a ta bude putovat za zbytkem Sinners Academy, anebo se otočí do toho banánu? Ne, nakonec ne. Minutka 10 přichází určité zpomalení, ale stále platí ta hrozba Ačkového sajtu. A tady pokud padne Palo, tak by se to mělo celé rozhýbat, celé odstartovat. Poslední Warden, se kterým si stačí poradit a 6 bude na dosah ruky. Ten se ukrývá v minipitu, stále ještě nikdo neodhalil jeho pozici, Autex by ale na něj mohl za chvíli dropnout. Dobrý den a jdeme si pro 6. bod. Sinners Academy tady zase zvládli vykouzlit velice přesný a velice dobrý fullbuy. Veľmi pekná otočka zo strany Sinners Academy, ako si sám spomínal, 40 kolo na jednej, na druhej a potom znova na jednej strane. A Sinners Academy si teraz získajú práve ďalšie v rade, ktoré určite bude prinášať nielen úsmev na perách, ale práve aj lepšiu situáciu, do ktorej sa dostanú. Pretože ak sa pozrie na financie Team Brut, to je proste katastrofa, to vôbec nevyzerá dobre. A Sinners Academy si o to viacej môžu vydýchnuť a teraz je ich priorita rasná. Sú ešte nájsť posledných dvoch hráčov mimo Brut, aby si zabezpečili čo najistejší postup aj v tom poslednom kole polovice. Tohle se nesmí stát, Fabulous potřebuje přežít k tomu, aby alespoň nějakou tu zbraň do posledního kola první poloviny měl. Jemu se to daří velice pěkně zvládnuté nakonec, ale přece jen bude připraveno svůj život a M4 tak nebude přesunuta do kola s číslem 15, ve kterém si dnes Academy mají ohromnou výhodu, co se týče nakoupených zbraní, které si tady můžou přinést. Tým Brut, co můžou oni? Upgradeovat svoje pistolky, teoreticky zakoupit třeba jedno SMGčko, nakonec pravděpodobně to bude putovat do rukou Pala. A Siko uvidíme, proto se rozhodne on. Je tam troška utilitek, bohužel ale ne dostatek k tomu, aby odvrátili se po celou dobu kola. Ti to tam prostě můžou zdržovat celou dobu a pak využít ty poslední granáty, které mají v late roundu a Tým Brut nebudou mít čím zareagovat. No, jdeme do toho. I ty upgradeované pistolky, i ty SMGčka fungovat můžou a Palo toho využívá. No tohle to je krása, Tým Brut najednou berou dva killy, vytváří si s tou 4v3, kontrolují bombu, ale teď se to otáčí i na druhou stranu, ono se musí hodně rychle otáčet, nakonec to nestíhá. To je 1v1, který se tady snaží najít ten poslední duel, ale Frixos vám drží nějakáčko, ale to nebude stačit. 8-7 a po velice pěkném a přesvědčivém kole ze strany týmu Brut, tak přeci jen máme ten výsadek, který jsme čekali. Nejtěsnější možný, 8-7 a Sinners budou switchovat na CTčkovou stranu. Asi ten najhoršia možná varianta, ktorá sa ti proste môže stať, že máš posledné kolo polovice a ty proste nemáš na nákup. To je to najhoršie, čo proste asi ťa môže stretnúť, lebo vieš, že ďalej nič nebude a preto chceš to kolo zahrať čo najlepšie. A o to viac ma mrzí to, že tým Brut až s pištolkami v poslednom kole zistili, že možno agresia bude to, čo bude fungovať na tým Sinners Academy, ale už je proste neskoro. Už to teraz nemôžu aplikovať do hry, už to nemôžu využiť a teraz si musia pripraviť stratégie ako jeden, tak aj druhý tým na druhú polovicu zápasu. Pěkně se nám to tam vystřídalo, pokud by se nám držel tady ten trend, tak by Sinners Academy měli zvládnout pistol round a pak by se zase měli otěží chopit právě hráči z týmu Brut.
Ale těžko říct, jestli právě tohle uvidíme i v té polovině druhé. Přece jenom tady se zase dostáváme na tu komfortnější stranu pro Sinners Academy a na tu stranu, která by měla přinést většinu bodů, pokud samozřejmě důvěřujeme těm statistikám, což ne vždycky se vyplatí. V tomhle zápasu si ale troufám říct, že Sinners na tom budou rozhodně o poznání lépe, jakmile svičnou. Nicméně, neudepisoval bych tým Brut, už jednou tady zvládli proti té československé jedničce zakročit velmi dobře. Je to tak, Dynamo Eklot proti týmu Brut proste mal obrovské problémy, ale ja sa musím jednoducho zastať aj týmu Dynamo Eklot, pretože zober si, že na Inferno to išlo naozaj skvele, išli hrozne agresívne, ale stále to nebolo taký ten, nemal si taký ten pocit z tej hry, že to je proste ten štýl, ktorý naozaj hrávajú. A možno to bol ten dôvod, prečo tým Brut proste sa dostali až do overtimeu, ale teraz tým Brut naozaj to mal skvelo rozohrané, ale ako si sám povedal, počas zápasu Dynamo Eklot a tým Brut na Inferne robilo obrovský problém obom týmto celkom zahrať kola za tej stranu. Aktuálne Sinners Academy veľmi dobre získali 7 bodov za teroristickú stranu a aktuálne ak tým Brut pomýšľal nad tým, že jednoducho sa chopia mapiku svojho supera, tak jednoznačne musia za tečka excelovať. No a zároveň vzpomeňme si na to, že i tým Brut právě ve finále, v těch posledních kolech, těch overtimeů, byl schopen uhrát perfektní tečkovou stranu, což bylo přesně to, co jim doručilo, ten finální úspěch. A tady dost možná neuvidíme zas tak špatnou tečkovou stranu od nich. Přeci jenom se tady ale toho začínám bát, protože oni jsou na pokraji eliminace. Jsou tak blízko, byli tak blízko v zápase proti DNA a vypadnout proti Sinners Academy poměrem 2-0. To si myslím, že je osud, který by si upřímně nezasloužili. Takže jdeme do toho. Druhá polovina nám začíná s tím, že tým Brut budou tentokrát diktovat tempo hry ze strany teroristů Sinners Academy na té reaktivní, na té adaptabilní straně counter-teroristů. No a teraz príde naozaj odpoveď na otázku, či sa budú vedieť jednotlivé týmy adaptovať na svoj zájomný štýl na Inferne. Oba týmy vedia hrať Inferno, ukázali to aj v predchádzajúcom zápase, aj v tomto zápase. A teraz sa rozhodne, kto to Inferno ovláda lepšie, ak sa vzájomne stretnú. No, můžeme se přesvědčit na vlastní oči hned v tom druhém pistol roundu. Zatím tady tým Brut, který co se týče pistolek, tak dominoval nad Sinners Akademkou. Uvidíme, jestli i tenhle ten trend se trvá, nebo jestli se dočkáme nějaké obměny. Dries je připravený. Tady jednou hráče mezi tím, ale Siko s palem. Každý po jednom a 4v3, která tam vzniká na herním serveru. Fabil stále drží tu výhodu jednoho žijícího hráče. A Sinners Akademie se snaží ve dvojici dobít ten áčkový side zpátky skrz long. Tady se Fino hodně šikovně prosmíkne skrz smoke, snaží se ještě najít tu další hlavu. Zatím bez úspěch. Ještě 2v2 ve velmi nepříjemné situaci. Fibilis ale načasoval ten pík úžasně a s pomocí flashbangu odstranil jednoho z obránců. Fino ale v 1v1, že by to tady zvládnul vyklikat, zvládne. 8-8 srovnáno a Sinners Academy ve výhodě, co se týče ekonomiky. Veľa práca, hlavne tá agresia, tá chtivosť, po ktorej proste hráči išli, bol to Fino, proste, ktorý preskočil cez smoke a počul plentovanie a chcel zrušiť veľa, že to je presne tá výhoda, kedy sa jej môže chopiť a kedy ho tým môže získať jednoducho 8. kolo a tak to jednoducho vyšlo. Treba sa chytať každej jednej indície, ktorú proste ti tým Brut pošlú, ako mohlo byť kľudne aj bomb plant, ktorý využil práve Fino a takýchto kolo a takýchto zaujímavých vecí jednoducho chceme vidieť viacej. A v daný čas sa to kľudne môže aj splniť. Tým Brut iba v pištolkách a ani splentnutou bombou. To je ten taký ten nešťastný osud, ktorý ich teraz potýka, ale možno s tým pištolkami budú vedieť prekvapiť svojich súperov. No tady už nejsme na Infernu, tady je zase na té mapce, kde se to hraje o něco více skrz ty utility, tak o to těžší je zafungovat pomocí toho oslabeného nákupu. Siko nahitovaný na 32, ten má právě ve svém držení jeden z těch díglů. Mohl by ho teoreticky poslat dál, taková štafetová zbraň, která se může teďka v jiných rukou možná činit o něco lépe, vzhledem k tomu, že Siko tomu stačí jediný náboj a bude po něm. Teďka 10, tlak, který bude zanedlouho aplikován na Bčkové položiště, by mohl způsobit alespoň nějakou rotaci těch Ačkových obránců, vypadá to, že ale předtím se bude píkovat skrz mid, Frixos tam dostává trošku nahitováno od Nejdu, jež mu tam přiletěl pod nohy, ale stále nic zásadnějšího, Molotov, který to celé zbrzdil. 55 vteřin a tady už se velí k tomu finálnímu útoku. No, to možná ještě ne, je to Fino, který to tady rozetne. Orton půjde k zemi, Fabil se snaží najít kill naspátek, Siko půjde pro ten refrak, nakonec se o to snažil, ale bezúspěšně a teď je to osamocený palo na Bčkovém sajtu, který potřebuje najít alespoň nějaký ten impact. Fixos sa čo skoro chce pripojiť k svojmu spoluhráčovi, ale aj keby, tak by to mal byť 2v3 medzi tým autek. Nemal mať problém nájsť frak práve na pala. To sa mu aj podarilo. A posledná dvojica, Siko, a teda už konkrétne len Siko, proti Finovi, nebude mať žiadnu šancu a 9. bod pre Sinners Academy zahraný a ukazuje sa to, čo sme spomínali, zatiaľ je to CT strana, ktorá proste dominuje.
Zatím ano, zatím jsou to dvě kola v řadě po Sinners Academy, teď ale zase přijde ta plná investice i od týmu Brut a Sinners Academy jdou v podstatě do bonus roundu. Je tam čtveřice MP9, a tady bych klidně očekával nějakou obměnu toho setupu, možná nějakou agresi, možná něco, s čím teď tým Brut nebudou prostě počítat a něco, co nemůžou mít načtené z těch dem, na které se definitivně koukali. To jsme mohli vidět už i v rámci Vertega, kde byl připravený ten ještě zásobný setup v tisto roundu. A tady Sinners Academy budou muset volit velmi obezřetně, jak tady přistoupit k tomu 18. kole. Frixos, Palo, rozhitování do neuvěřitelných čísel jen za pomocí granátů. A to ještě neproběhlo. Žádný kontakt, řekněme, z očí do očí a přesto. Sinners Academy mají ten damage pro sebe. Seiko taky na 19. Tohle se začíná vymykat kontrole pořád, ale pětice hráčů na obou stranách, která žije. Mikey, Kropí, Seiko, Pibilo se snaží pomocí AKčka. Je tohle Mikey s Finem. Každý po dvou kilech a tady je dokonáno. Tým Brut nezvládají zafungovat ani pomocí prvního plného nákupu. Takže to musel zvládnout ty dvě pětku. Zvládá Mikey o další čtyři. Jen HP má k dispozici. Opäť HP určite môže stačiť, už sme tu videli množstvo krát, nielen u nás na československej scéne, ale také globálne nejaký 1 HP klač, ale či toto tá situácia, či toto tá chvíľka, ak by áno, tak znova musel by si toto podeliť a nemusel by tu byť práve Fino, ktorý asi dosť rýchlo pôjde do tohto airplaneu aj spoločne s Autexom, najdu posledný kill, ako si spomínal, to bol prvý nákup za teroristickú stranu, s ktorým tým Brut neúspeli. A teraz musia rozmýšľať, musia premýšľať, čo budú platiť na tým Sinners Academy, keď budú hrať za tej stranu. No, zatím tady není k vymýšlení úplně mnoho, vzhledem k tomu, že jsou teďka značně omezeni ve svých volbách zbraní a ve svých volbách utility, tak musí nakupovat tak, aby jim ty finance stačily směrem do kola s číslem 19, respektive s číslem 20. Kolo 19. máme právě teď a to je kolo, ve kterém tým Brut by neměli připsat 9. bod, pokud si dnes akademii neudělají nějaké zásadnější chyby. Tady se jde dokonce dopředu pomocí granátů, ale tam dostává nahitováno na 46, může být rád, že ty hečka neukončili hned v úvodu toho 19. kola. Otáčíme pozornost na banán, celá čtveřice, která tam potichoučku, pomaloučku přistupuje k péčkovému sajtu. Už sa to pomaly začína rozbiehať práve na Bčku, ako už si avizoval, a budú sa musieť Boro poriadne pripraviť so svojim spoluhráčom. Je práve Autex, Autex ale pripraviť naozaj tak, ako má. Double získaný, Boro získa tiež jeden frag, Autex triple kill, posledný Warder. Na tento nemá zrejme čo spraviť, znova je to pole, v ktorom sa nachádza ako posledný hráč. No a padá k zemi, 11. kolo pre Sinners Academy. A teraz by podľa mňa mohla prísť tá chvíľka, keď by tým Brut siahli po taktickej pauze. Ale ak žiadna nepríde, tak si viem predstaviť, že im to ešte narobí množstvo problémov. Lidi by si tady mohli zavolat tu taktickou, já bych se tomu upřímně nedivil, a to je jedna z těch věcí, kterou tým Brut zvládali docela dobře, když prostě jim teklo do bodu, když už šlo do tuhého, tak si tu hru pozastavili a trošku se tam mezi sebou poradili o tom, jak vlastně postupovat dál. Tady ale nevolí taktickou pauzu, tady jdou prostě do toho plného nákupu a jdou si pro to 20. kilo, jdou si ho urvat pro sebe. Devítka, kterou by si tím připsali, ale stále znamená, že se na Sakarami budou ve vedení o dva body a že navíc mají k dispozici ještě minimálně jeden kapsách a teoreticky by jich mohlo být i více, vzhledem k tomu, že tam je na hromadě hráčů našetřeno velmi výrazně přes 6000. Byles jako první, nakonec nejde ten kontakt, výměna granátů, výměna názorů stále, ale bez zásadějšího damage. Aby mohl ušetřit Fino, OK, Frixos na 66, Fibilos na 85, pomocí jednoho Hčka, proč ne, a Mikey tady přeci jen dá ten entry kill. 20. kolo nezačíná dobře pro tým Brut, budou ho muset zachránit, teď budou muset zachraňovat 3v5. Zase ten stejný přístup, i jako proti DNA, zase ztrácí ty hráče na začátku. Toto nie je úplne ideálny štart, ako už si sám povedal. Autex si ale ešte chvíľku môže pomôcť a možno chvíľku bude mať víziu práve na Seika. To sa mu aj darí, nachádza ďalší kill. Palo a Frixos, posledná dvojica hráčov z týmu Brut, ktorí sa ešte môžu postarať o úspešné kolo pre ich tým, ale musia nájsť trojicu hráčov práve pri Ačku a na Ačku. Autex bude prvou zastávkou, ktorá jej kompletne zastaví. 12. kolo pre tým Sinners Academy. Mňa to hrozne mrzí, že tam proste tá taktická pauza nepadla o kusoch skôr. Ono, je pravda, že proste áno, tie týmy môžu využiť taktickú pauzu na to, aby sa nejak poradili a získali taktiky, ale ďalšie takéto skvelé využitie je to, že ty proste tou taktickou pauzou dokážeš trošku vyhodiť z miery proste svojich oponentov, že oni si proste akoby vydýchnú, sú v tom jednom kole, stále idú, stále proste sa sústredia a vieš ich proste z toho kola rozrušiť a potom ten bod vieš proste možno aj jednoduchšie trhnúť. Ale ak nie vtedy, tak teraz je tá správna šanca, kedy Sinners Academy naozaj boli v strehu, všetci sa maximálne sústredili, dobre postrieľali a teraz tým Brut môže využiť túto príležitosť v svoj prospech iba s pištolkami. Ak teraz tým Brut pôjdu niečo rýchle a svižné, mohli by zvládnuť získať 9. bod.
Myslím si, že Team Root, kdyby se dostali do té svojí herní pohody, kterou měli proti DNA a která jim dopřála docela vyrovnanou BO3 sérii, tak by to mohlo vypadat úplně jinak. To zatím ale úplně nepřichází a my doufáme, že třeba v tom 21. kole se poštěstí pomocí těch oslabených pistolek něco málo urvat pro sebe. Sinners Academy ti budou zkoušet ten klasický setup, dva hráči na Bčku, tři hráči na Ačku a právě na Ačko je směřována většina teroristických sil, který si tady pomůže molotovem. Dopředu ale nepůjde, čeká na to, jestli mu třeba někdo nepíkne z té pravé strany a jdeme do minu. Tohle vypadá velmi slibně, Palo, že by vyklikal Mikeyho, ono se to nakonec podaří. O jednoho hráče méně a Palo pomocí AKčka postupuje dál, dokonce je mu dovoleno si přebít. Velice silné Hčko, které tam ale poputovalo z druhé strany, Siko, Palo, Frixos, všichni na 50. Dries tam je stále ještě izolovaný v pitu a oni o něm vědí, tady je to jenom otázka toho, jestli si s ním dokáží poradit včas. Debilos proti Finovi, opravdu ty pistolky se začínají ukazovat v čím dál lepším světle, je tady však ještě Dries a ten si poradí hned s dvojicí hráčů, že by trojce, neříkejte mi, že on to tady zvládne vykouzlit one man show, nakonec Palo proti dvěma, Palo proti dvěma, kteří už jsou velmi, velmi blízko. Palo. Nemal veľmi ťažkú úlohu a Boro sa stará o posledný kill a tým pádom je to jasné. Sinners Academy má k dispozícii ďalšie kolo a 13. bod pre nich môže byť a je aktuálne získaný. Ale že to naozaj vyzeralo close a tie pištolky, to rýchle tempo. Ak je tu nejaký naozaj fanúšik týmu Bru, tak nech sa teda zase modlí a má prekrížené prsty, pretože to rýchle tempo proste naozaj dokázalo pomôcť k získaní tomu plentu a takmer získanému kolu. A ak tým Bru naozaj pomyšľal nad tým, že teraz budú úspešní, tak tá rýchla hra je zrejme tým jediným rýchlým riešením, ktorým dokážu teraz prekvapiť Sinners Academy. No, ono to taky nejde opakovat do nekonečna. V momentě, kdy zahraješ těch rychlých kol několik za sebou, tak Sinners Academy se ti na to prostě adaptují. A tady ten prostor pro chyby je minimální, takže tady prostě musíš hrát s nějakou vizí do budoucna, musíš hrát s tím, že tam nesmí přijít další bodík pro tvého oponenta. Frixos to zvládl pěkně, finál rozhitoval do 42 životů, nakonec nedokončí kill, ale i tenhle damage za začátku kola se může hodit. Team Brut prostě nesmí ztrácet ty hráče v těch opening duelech. Final si vypomůže granátem, nakonec mu ale nikdo nepostupuje na close range. A tady je smírný stav. Sice se nám tady lítá hodně granátů, velká výměna názorů, velká výměna damage, stále ale nikdo, kdo by mohl rozstartovat nějakou tu akci. Teď by to teoreticky mohlo být Siko, ale v momentě, kdy proti Mikeyho pochybuji, že se půjde agresivně dopředu, naopak tady asi přijde zpomalení. Pomalenie naozaj teraz môže byť aj prospešné na trošku zmiernenie celého tempa a dať sa do takej aj tej menšej pohody. Dries ešte tropne ten smoke, ktorý si dá pripečiť, že mu ešte nejaký ten čas nikto nedropne práve. Teraz za patmány. Bomba smerujúca z midu. Práve náčkový site ďalej sa kompletne pripravuje celá štvorica hráčov týmu Sinners Academy, taktiež Fino na AVPčku, nakoniec to Brood ešte budú obracať práve na Bčkový site. Pozeral na tie timingy, teraz to Fino bude môcť spotnúť, že to je proste len fake, ktorému ale nikto neuverí. Sinners Academy sa pomaly ale isto vracajú na Bčkový site, ale stále už teraz pripravený práve Autex, ktorý môže zasiahnuť. Vardan ale ako prvý Autex s prvým killom kropí to do smoku, ale nenechá sa žiaden iný frag a žiaden iný kontakt. Tu prichádza boost, ktorý môže rozhodne prekvapiť a viac než prekvapiť, ale eliminovať hráča, ktorý plentuje bombu. Fino teraz môže tiež zasielu, tak sa ide, nachádza posledného hráča a je jasné, kde sa práve teraz Fables nachádza. Jedna V3, z ktorej Fables jednoducho nemôže teraz myslovať svoje šoty a nemôže zlyhať a chce pomôcť tomu týmu ísť k víťazstvu. Nachádza prvý kill, ale ešte ostávajú stále dva, ale 8 sekúnd je naozaj príliš málo času. Tam bomba je síce na sajde, ale moc sa k nej ľahko dostať nedá. Hlavne nesmí umčiť po čase, to by bola najväčší tragédia, nevypadá to, že by píkoval dopředu, ale přesto by ho tam mohol niekto najít, nakonec ne. Alespoň v tomhle směru tady tým Brut zachováva jednu z tých zbraní a bude moci investovať i do toho kola s číslem 23. Veľmi sympatický pokus, v momente, kde by Frixos neumřel po tom, co tam vyběhol do toho midu, tak by ji dost možná i prodali, ten fake Ačkového sajtu a pár obránců by se tam strželo z řad Sinners Academy, takhle ale prostě ne. Takhle to bylo očividné a Sinners Academy ještě s tím kreativním přístupem k tomu retakeu velice pěkně ustrážili. Bčkový site dokonce ještě předtím, než byla položena bomba. No, jdeme do 23. kola, ve kterém rozvíjáme banán docela rychle, tým Brut se tady snaží zapůsobit, co se týče kontroly mapy, dostávají Hčko přímo na hlavy, to ale zatím vadit nebude. Cukova indicie je předaná a otázka, jak se s tím teď Sinners Academy vypořádá. Nevypadá to, že by měnili svůj setup. Sice nemusel nič meniť, ale kým to funguje, tak je všetko na správnom mieste. Ale je to Fino s AVPčkom v rukách, Boro, ktorý zrejme pôjde mierne dopredu, tomu poskytne výhodu a fragu taktiež. Boro ale stále ide dopredu, jemu to nestačí, ten jeden kill je proste málo a chce získať o mnoho jacej. Chce získať aspoň ten celý prehľad banánu a chce vedieť, že tam nikto nie, aby mohol posilniť defenzívu práve na Ačkovom sajde. Pomocou toho, že môže konúť informáciu.
Teraz ale je to stále trojica pripravených hráčov zo strany Sinners Academy na Ačkovom sajte. 4v3, ktorá teraz bude nasledovať na Ačku, rozhodne o tom, ako zrejme bude celý zápas vyzerať aj po tomto kole. Frixos nachádza info, Siko, Majky fragujú, Frixos, Siko tiež. Teraz je to 3v2, ostáva Boro, ostáva Autex, posledná dvojica hráčov, ktorí ale rozhodne chcú skúsiť celú situáciu a skúsia retakenúť celý Ačkový site. No, tady se asi poohlíží po nějakém entry fragu, který by je poslal dopředu a který by mohl odstartovat ten retake v momentě, kdy tohle nenajdou, tak zanedlouho zavolají na to, aby se tady ty zbraně sejbovaly, ale teď není důvod sít do toho CTčkového spawnu a ukládat si ty zbraně dál, teď je důvod to zkusit. Sice to nevíde a tým tu připíšou debítku, ale sympatický pokus i od Sinners Academy. Nicméně nás teď zajímá to, že Tečková strana po delší doby konečně připsala bod pro sebe a to je něco, co je zase může postavit na nohy. Dokoupí se tady do totálního maxima i společně s tím AVPčkem, které pravděpodobně poputuje do rukou Pala. Je to tak, už se tam žongluje s těma zbraněma, no a tady chybí 5 koul na to, aby tím dobře dotáhli na svého soupeře a začíná to působit, jakože konečně objevili ten recept. Ale problematické je to, že Sinners Academy ještě budou mít nějaký ten čas právě na nákup a v daný čas se tým Brood naozaj budou trápit s tými získanými kolami. Naozaj to velký počet kol, které si nechali ujít a získali jich Sinners Academy. Teda se nemůžu dopušťat žádný chyb a naozaj musí hrát na jistotu a na tu presnost, kterou dokážu mať aj oni. Majky si počká, Niko samozrejme ešte nejakú tú dobu neuvidí, ale medzi tým do smoku sú stále pripravení tým Brood a skutočne chcú ísť na mid. Na Ačku pripravená dvojica hráčov, za chvíľku aj rotujúca dvojka príde práve k tomuto sajdu. Inak si ešte chvíľku počká, možno ešte odchytí práve bombu, ktorá bude vychádzať, ale napokon to ešte Fables otočil a nepôjde skrz mid, aby nebol pre istotu spotnutý. Rís trpezlivo čaká, Majky tiež a tá trpezlivosť sa zrejme bude vyplácať, pretože nedajú zbytočnú príležitosť týmu Brood, aby ich odhalili skôr, ako sami budú chcieť. Rozhodně byly předané ty zvukové informace. Frixos tady sice popraví svého teammate, ale okamžitě napravuje svou reputaci. No a je z toho 4v4, ale bohužel lokální 3v3, která tady nakonec bude eliminována Wardenem, tak přeci jenom si s tím Brood poradili. Tady jsem se bál toho, že ten setup bude nad jejich síly, ale teď už je to samotný Dries. Může překvapit svoji pozicí z pitu, ale vypadá to, že tým Brood zvažují, protože by se tady mohl zdržovat. Zaznává tam Dink, Warden by teoreticky mohl jít v zemi, stále ale přežívá a nakonec to bude on, který pokračuje i killem na posledního zbývajícího hráče Sinners Academy. Limitní APčka tomu vůbec nevadí, 10-14 a tým Brood zpátky v sedle. Tohle to je skvělá příležitost k tomu dostat se do hry a vzhledem k tomu, že Sinners Academy se začínají krátit ty finance, tak tady už těch fullbuyů mnoho nezbývá. Lenže stále tu pokračuje problém pred tým Brood, takisto ako predchádzajúce kolo, takisto ako aj to predtým. Sinners Academy stále majú na nákup a stále majú z čoho kupovať, ale toto je to kolo, ktoré ak tým Brood dostanú pod svoju kontrolu, majú zrejme jasné, že to ďalšie kolo by mohli tiež potenciálne získať aj vďaka silnejšiemu nákupu. Fable získava kill na dvora, lenže Fino otáča celý stav ešte na 4v4 a je v prospech svojho týmu. Teraz je to ale otvorená cesta práve na bečkovom site, kde ale stále ostáva jediný sám Autex, ale čoskoro mu tam príde na pomoc práve aj Fino s AVPčkom, ktorý vlastne môže byť silnou podporou práve svojho riflera. Fino si chvíľku počká, ešte dokonca Siko, ktorý čaká na mide a dosť možno sa toto čakanie bude taktiež vyplácať. Frixos sa pripravuje na rozsudzovanie utilit a tým pádom jasné, že za chvíľku príde aj celkový výbeh týmu. Týmu Brood, ale Sinners Academy sú pripravení zatiaľ na všetko. Zatím to tak vypadá, mají tady dva hráče ready, Fino zaskoupovaný, ale pozor na to, aby ho tam neoslepil třeba nějaký z těch flashbangů. Ty jsou totiž v hojném počtu v týmu Brood, kteří mají opravdu těch utiletek celou kupu. Frixo se proflashuje dopředu, chce dost možná aplikovat ještě nějaký tlak na tu midovou pozici, anebo se jenom čeká na Sika. No a je to ta druhá možnost. Fino přichází o svůj labu 3000 dozad, ale je tady ponechán pouze jediný Autex, který teď může bezprostředně s tím útokem něco udělat. On jde dopředu, ten flashbang je perfektní a ten spray taky. 15 pro Sinners Academy a nakonec jsou to přeci jen oni, kteří se dostanou na ten matchpoint jako první.
Výborná práca, Sinners Academy, a vyzeralo to tak slubne, tým Brutom mali skvele rozohrané a vďaka Sikovi, ktorý proste prenikol z midu na svoje náčko, z longu, až a potom cez CT, ale že trvalo to až príliš dlho a dovtedy stihli práve svojho jednoho z hráčov Sinners Academy poslať tiež na CT a tým pádom tie šance rapidne znížiť pre tým Brut. Aktuálne 10-15, zas a znova je to prekerná situácia pre tým Brut a nemôžu dovoliť prehrať ani jedno kolo a ideálne ani jeden súboj. Hečko, které nakonec nenatropí takový damage, to by bylo devastační pro tým Brut, kdyby tam teďka museli hrát se dvěma hráči na 50 životech a to přesně není ta situace, která nakonec nastala. Ale ona nastala chvíli později, Boro to tady zařídil, Fabulous a Frixos 40 a 45 životů v tomto pořadí. Tak to rozhodně není ten ideální start pro ně, Mikey se tady zase pokusí ten damage ještě navýšit, to se mu podaří alespoň částečně proti Sikovi, 90 životů, se kterými může pracovat, ono stále ho ještě nevantapne, ta M4-ka. Warden jako první dopředu proti Drizovi vyhrává. A sice tam padl ten damage z granátu, ale teď je to 5v4 ve prospěch týmu Brut, kteří můžou udeřit na ten náčký side velmi efektivně. A finotek zemi, najednou je to poslední Mikey, který s tím může něco udělat. A ta rotace prostě nesíhá přijít včas. Tým Brut by tady mohli zaatakovat na ten 11. bod a Warden pokračuje dál. Triple kill a zase jeho kolo, které tým Brut donese ten 11. Toto je jedinečná príležitosť, ktoré sa teraz môžu tým Brut chopiť na to, aby získali aj to kolo potom. Takže tým pádom, keď získalo toto kolo, malo by to byť poistená aj 12. Ak teda Sinners Academy nevymyslia niečo, čím by dokázali tým Brut prekvapiť. Dobre vieme, že na každý tým môže fungovať úplne tá istá taktika v zmysle ideme všetci raž mid, alebo vyhečkovať proste banán, alebo vyrašovať. A proste zafunguje to a sa chytí iba pištolky alebo nejdy k tomu, aby si uspel kľudne aj v tom 16. kole. Teraz tu ale prichádza pokus o to nájsť hráčov Sinners Academy, ktorí sú ale bezpečne schovaní práve pri Bčku, o čom samozrejme Team Brut absolútne netuší, ale možno aj o to lepšie pre Team Brut, pretože ty si tiež nemôžu dovoliť ani jednu zbraň stratiť. Oni to rozmožná i tušil, ale přesně z toho důvodu, který si teď řekla, tak nešli do toho samostatného finálního huntu. 4 kola tady ještě týmu Brut chybí na to, aby dotáhli na svého soupeře a nesmíme zapomínat, že právě proti DNA tenhle stav byl naprosto totožný. Tam to byla 15-12, kterou tady DNA měli k dispozici a tým Brut přesto dotáhli do toho prodloužení a tam dokázali zvítězit poměrem 22-20. No to samé budou teď muset zopakovat, pokud si chtějí zahrát o ten decider. Tam měli výhodu toho, že byli na první mapě. Tam by nevadilo, kdyby selhali. Pokusil comeback, tady už je to rozhodující. Rozhodující bude samozřejmě každý den duel, který uvidíme i v tomto kole, sice so slabším nákupem, který Sinners Academy mají, ale může to totálně stačit. Stačí naozaj dobrý ovengl, alebo prostě nějaká překvapivá situace, jako právě teraz, kterou ale Warden zvládá pod svou kontrolu jednoznačně. Autex, ale teraz môže byť aj jedný z tých impact playerov, ktorý nájde podstatný frag aj v tomto kole. No ale tu padá k zemi, práve Autex, no a Fino, síce má M4-ku v rukách a nachádza kill, ale je jasné, že to len jeden jediný hráč, ktorý jednoducho zrejme bude práve na Bčkovom side. Fino padá k zemi a tým pádom si tým Brut získalo pod kontrolu Bčko. Palo, krásna práca s Tech9-ou. No a ukazuje, že aj toto je znova Inferno, na ktorom to dobre strieľa. Ostáva posledný hráč, ostáva Driz a ten, ako obvykle v týchto situáciách, nemá znova na výber. Jedničkový los bonus, tady Sinners Academy dost možná nebudou mít peníze ani směrem do toho 28. kola, na to si budeme muset počkat. Teoreticky se to nakoupit dá, ale budou muset obětovat celou řadu utilit a rozhodně vyhet armory, což tady není ta část vybavení, která by jim nějakým způsobem prospěla proti AKčkom a VIPu. No, ještě uvidíme, jestli náhodou tady nesprovodí ze světa Drize, to by nějakým zásadním způsobem nevadilo, ten momentálně nese na svém opasku pouze utility a ty se teoreticky dají dokoupit znova, ale i tohle málo se samozřejmě může hodit do toho 28. kola. A nám někdo ještě spamuje teka na tom CTčkovém spawnu do nějaké mrtvoly, tak OK, proč ne? Myslím, že nikdo ze Sinners to nevidí, ale jestli to týmu Brut dělá radost, tak jedině dobře, 3 kola chybí, 2 už zvládli. Je to skutočne tak, ako si povedal už na začiatku predchádzajúceho kola, už jeden menší comeback sme tu videli v podaní týmu Brut, a to konkrétne proti týmu Dynamo Eklot, kedy to dopadlo výhrou pre tým Brut a následne v dvoch overtimoch. Takže možno podobná situácia nastane aj teraz, ale aj kedy. Stále to je slabší nákup, ktorý Sinners Academy majú a vyzerá to, ako by chceli spoločne do nejakého rašu. A skutočne by to tak mohlo byť minimálne z taku, ktorý konajú práve na Ačkom side. Ale jediný hráč, ktorý sa nachádza na Bčku. Toto samozrejme Team Brut netušia a pozor, kam si teraz vyberú ísť práve v tejto teroristickej pozície. Siko ale veľmi istotne pomaly prichádza cez apartmány.
Univerz Akadémy sa nikam nenáhlia, môžu si kľudne počkať a týmto setupom skutočne môžu veľmi prekvapiť svojich superov. Je to tak, jsou tam teďka 4 a už na prvního ten Deagle začíná fungovat a Opex ale dostává mnohem větší damage na druhou stranu a Sikou nakonec provodí ze světa 5v4 a za těhle okolnosti si to tam týče Sines Academy tady nemůžou zvládnout ty pistolky vyklepat. OK, tady nakonec nepadne, ta Twin Tower byla pouze rozpuštěná, oba hráči ještě nějakou chvíli přežijí, pěkně nahituje Fina, Warden ho nakonec dokončí. 3v5 otevřený Ačkový site, to samé, ale platí i o opačné straně mapy, kde je momentálně jediný obránce v podobě Bora. Přídoční kanony, které se zatím nejeví jako dvakrát efektivní volbou pro Sinners Academy, tady dokonce nepochodí ani Majky. A je to tak všechno na právě Borovi a Drízovi, kteří se tady budou snažit odnést si to málo, co mají. Teoreticky by mohli jít dopředu, snažit se o nějaké ty odchyty, to tady zabezpečí Drýz, ale nepovede se mu to. A Boro tak bude muset hledat svoje štěstí jinde. Setká se tam zanedlouho se Sikem, pokud bude dostatečně proaktivní, ale ten by taky mohl být jeho smrtí. A je to tak 15-13, Sinners Academy v jedné z poslední šanci to tady ukončit v řádném hracím čase. Určitě ano, je to jedna z dvou příležitostí, které teraz dostanu, ale toto je ta slubnějšia. Slubnějšia šance, protože mají nákup, který se asi můžu vysnívat v tom dalším kole, jak jim toto kolo nevyjde. Takže hop alebo trop a je dost možné, že jak toto kolo nebude pre Sinners Academy úspěšné, tak se pozrieme znova na overtime na mape Inferno. Mě to stále nastat může, je tam velká finanční zásoba pro teroristy, takže rozhodně nemusí nějakým způsobem trápit, kdyby tady to kolo vyhráli a přišli o svoje hráče ve větším počtu. Tady se prostě může hrát úplně doplna. Tady se nemusí poolížit doprava doleva, ale Fino zabíjí Sikia, vytváří 5v4 situaci, ze které zatím Sinners Academy byli schopni vykřesat ty jednotlivé vodíky. Konkrétně 15 již momentálně svítí na jejich kontě a to znamená, že jediný chybí k uzavření té mapy pro ně, jak uzavření BO3 série poměrem 2-0. Warden se tady snaží najít nějaký impact nebo minimálně informaci, která by mu mohla zabezpečit bezpečný průstup do toho Ačkového sajtu. Mezitím zbytek týmu rotuje do B a to je ta zásadní věc, která nás teďka bude zajímat. Tam je dvojice obránců. Pokud tahle dvojice selže, tak tým Brut ještě mají šanci na to dotáhnout nás do prodloužení. Bez dvě čekání ještě Wardena může přinést jeden kill a teraz otázka je, kdo uvidí první tu hlavu. Či to bude právě Mikey, či to bude Warden. Je to podstatná informácia, ktorá to teraz musí byť. 55 sekúnd, čas sa pomaly kráti a teraz všetko alebo nič. Buď to skrátka bude Warden, ktorý nájde hlavu, buď to bude Team Brew, ktorý ešte usmrtí peticu hráčov, alebo práve Sinners Academy, ktorým stačí už len štvorica na to, aby dokázal niečo spraviť. Warden smelo dopredu, stále nebola odhalená pozícia Mikey, nachádza kill na Febriusa a tie šance sa naozaj rapidne znižujú. Michael triple kill a to je veľmi podstatné. Posledný Warden, ktorý môže všetko ovplyvniť, nachádza double kill a tým pádom sa dostáva čoskoro aj k bombe, lenže tam sa musí ešte popasovať práve s posledným hráčom, musí sa popasovať práve s Mikeym, ktorý musí bombu dobrá pomoc páriť. To sa mu nedarí. 16. bod získaný pre tým Sinners Academy. No a Sinners Academy sú posledným, tretím tímom, ktorí nás budú ako Česko a Slovensko reprezentovať na Lorgar Cupe. Je to tak, naše scéna zná jména reprezentantů. Je to tady pro rekapitulaci Enterprise, Sinners Academy a posledním týmem je DNE, kteří se tam všichni posunuli z těch úvodních duelů a Sinners Academy tedy z toho závěrečného. No, máme rozhodnuto, máme jména tří finalistů, máme jména tří týmů, kteří se podívají do Evropy a vyzvou tam další celky z různých částí světa. Na to se těšíme, ale budeme si také muset počkat, protože od nás to dneska bude všechno a bude to taky všechno z těch uzavřených kvalifikací. Určite áno, ale ešte predtým by sme si mohli spomenúť, aké týmy už vieme, že jednoducho budú reprezentovať ostatné krajiny. Napríklad z bulharskej kvalifikácie tam máme tým 500, taktiež tam máme tým Katuna. Z tej česko- a slovenskej kvalifikácie vieme, aké sú mená. Sú to Enterprise, sú to Dynamo Eagle a sú to Sinners Academy. Konečne sa Sinners Academy podarilo dostať práve tam, kam presne chceli. Vždycky im to o malý kúsok prešlo, nech to bolo čokoľvek, ale teraz už im nič neujde a dokázali poraziť tým Brut v pomere 0-2. Potom ešte čakáme vlastne na ďalšie dva týmy, čakáme na ukrajinskú kvalifikáciu, tam sa kvalifikuje len jeden tým, ale ešte stále nie je jasné, kto to je. Ale dobre vieme, že vlastne v tejto kvalifikácii sú napríklad zapojení aj Navi Junior, ktorí aktuálne ešte teda budú odohrávať nejakých zo pár mečov. Taktiež je tam práve z ďalšej kvalifikácie All Stars Gaming, kde sa napríklad nachádza hráč Chris, ktorý určite všetci ho poznáte. A ešte stále sa teda čaká na posledné mená a na posledné dva týmy, ktoré budú v celom tomto turnaji. Hrá sa o $15,000 a pre prvé miesto to bude teda 8 000
tisíc. Takže určite sledujte práve sociálne siete, či už Playzone alebo Lorgaru, a tam sa dozviete, kedy sa čo bude hrať, aby ste mohli podporiť aj naše týmy, tie české a slovenské. A samozrejme nezabudnite, že sa môžete zapájať do giveawayov. Začína, ak napísate vykričník soutiež alebo vykričník soutiež 2 a môžete vyhrať naozaj skvelé ceny. Za nás to je, ako povedal Lalok, už dneska všetko. Ďakujem vám za vašu dnešnú pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok večera. Ahojte. Je zase krásne.